Command and Conquer Tiberian Sun je strategie na PC, kterou si teďka zahraju. Dám si tam single player. Akorát je tady drobná nepříjemnost, že já to budu hrát ve okně. To okno si nemůžu dát a na druhý monitor a budu to mít teda tady v tom okně a hrát to v tom malém okýnku. Ono to jde samozřejmě zvětšit. Ale potom je tam všechno miniaturní, proto jsem si to dal, myslím, že na 800x600, aby to mělo takovou normální retro velikost. Dáme si tady to normální, tohle Firestorm, to je nějaký datadisk, myslím, takže zkusíme tohleto první. Tak, je tady nějaký intro, který jsem ještě neviděl. Aha, to bylo jenom tohle. Intro sneak peek. Co to je? Oh, tohle bude nějaký intro. Stojím trošku nahlas, abych něco možná slyšel. Space Station. Tady budou pěkný filmečky. Takže hlavní páprda tady nad něčím dozoruje. A přitom tyhle tam bojujou. No, klasika. A vyznamenaný je tenhle ten. No. Ale to je ten z Konana, ne? Ten hadí muž, nebo co to bylo? No, něco nevychází, jak má asi. Ale to nebude kámoš. Teď čumí. Chtělo by to titulky. Teď zóna štval, ale vypadá, že se nebojí. No, už jsme na poušti. Zatím to vypadá pěkně. Teď to zkazili všechno. On se tam plíží na kopec. A najednou se u něj objeví kámoš a vyděsí ho. Konečně hraný filmek a ne pořád ty renderované věci, co jsou v dnešních hrách. No. Já vím, že dneska se to je moderní se tomu všemu smát, ale mně se to líbí. Ani nevím, jak to bude dlouhý, třeba já budu tady 2 hodiny jenom koukat na video. Je, to je hezký pohled. A ani si nezahraju. No tak samozřejmě, jen co jsem to dořekl, tak je konec, no. Takže dáme si tady option. Aha. Nastavení, rychlost nejpomalejší. Scrollování taky pomalý, to jo, detaily na maximum, obtížnost necháme, jak to je. Nějaký texty, nějaký zaměřovací linky, nápovědy. Nevím, dobře. Display. Tady máme 800x600. Já to právě nechci dávat na vyšší rozlišení, sice bych měl větší okno, ale viděl bych stejně prdlajs. Hlavně na tom videu by, nebo no, na videu by to bylo hrozně miniaturní. Takhle by to mělo být roztažený. Teďka je ještě okolo černo, jo, protože ten obraz není roztažený úplně do celého okna. Takže ani ve videu není zatím celý, ale pak bude.
Zvuky ty asi řešit nemusím, že jo. Klávesnice, bych se mohl podívat, jak se to ovládá. Tady nic nevidím. Příkazy. No, to myslím, zvládnu všechno. Teda myší. Zvládnu to snad myší. No, tady máme network, to mě nezajímá, takže můžu jít na kampaň. Aha, tady jsou nějaký dvě kampaně, jo, nebo co? Zajímavý. Tak si dáme tu první. Jo, počkej, a tady jsou nějaký ty dvě ty frakce, které můžu hrát asi za každou z nich. Jedna je GDI, mám takový pocit, já o tom nic nevím. A druhá, nevím, že by to bylo tohle, proto jsou tady dvě kampaně. Takže asi dám GDI. Se mi líbí. OK. Nepojede teď zase to samý intro. Abych řekl, že pojede. No ale to už, no počkat, třeba se děje něco jiného, ale pochybuju, myslím, že jede to samý. A kdybych si dal tu druhou kampaň, tak by jelo možná jiný intro. No, takže já to skipnu. Sakra. A ještě je to nahlas. To není poušť, nebo je? To je nějaký zelený. Jak to, že se to pohybuje samo? Já ještě nehraju. To je nějaký ještě další intro. Tamhle něco hoří. Lidičky tam běžejí. Tamhle bude nějaká věznice, ne? Že tam hledají světla má uprchlíky. A na silnici někdo taky běží. Někdo jiný, hele, dole se bojuje. Je po něm. Nahoře jde nějaký velký robot, nebo co to je? Neměl bych něco dělat. Vždyť to je hra, jak to, že já nehraju? To mám počkat, až tam všichni umřou. Chtějí posily. No já bych se do toho pustil. Kdybych dal vyšší rychlost hry. To je zajímavý. Takže posily přistávají takhle divně. A teď je najdou ty světla. Co se děje? Je, zase filmeček. No to bylo všechno. No a kdy mě pustí to vyřešit? A mi tady jenom ukazují, že všichni umřou a pak nasadějí mě, abych to vyřešil. A už jsem tady. Rafinérii, abych mohl těžit. Tiberium. South East. To je jich, East. To je opak západu. Takže východ. Jihovýchod. To je někde tam. No, kdybych se podíval na mapu, tak tam je vlastně černo, že jo? Takže já mám rafinérii postavit. Tady to, za 2 litry, kde mám prachy, tady 5 000. Můžu si je vzít. Je. Něčím chodím. Jak zjistím, co to je? Wolverine. Dobrý, tak ještě se to naučit ovládat. Posun v obrazu není moc rychlej, ten bych si možná mohl zrychlit. Takže já mám to. No počkat, ale mě tam zabijou, že jo? Teďka nevím, jestli je mám nechat tady na obranu. Jestli na mě někdo bude útočit, anebo jestli tam mám já to. Tak vezmu jednoho a půjdu prozkoumávat. No, tak tady. Tady jsou nějaký kytky, tady bych mohl. Ty jsou zlí. Ty jsou zlí? Oni jsou zlí. Vy posily, pojďte sem. My ho zabili. Nebo si lehnul, on si lehnul.
Počkat, já si dám ještě tu rychlost teda scrollování takovou třeba. No, to už je lepší. Tak, rychlost hry radši nechám, jaká je, protože to by mohlo mít neblahý následky. No a tady, podle mě tohle vypadá jako nějaký kytky, který se budou těžit, ale nevím. Byste ho mohli zabít, ne? No, už mu ubývá životnost. Cipni. No, ale to je dost. Tak, ty jsi byl ten průzkumník, tak pojď dál. Tady je další. Sakra. Ne, tak ty ho nezabíjej a ty pojď normálně prozkoumávat, oni ho dodělají za tebe. Ne, tak on se brání. No ale já bych řekl, že... neexistím. Už doslova zařval. Slyšel jsem to. Nebyl to ten můj náhodou, ten už je taky skoro po smrti. Tenhle se půjde ještě podívat dolů. Si dám potom větší rychlost hry, protože oni chodí hrozně jak slimáci, ale teďka se bojím, že by mě hned zavraždili. A když já budu chtít teda postavit tady tu rafinérii. Co se děje? Parchanti. To byl můj průzkumník. Ono se to teďka staví teprv. Aha, to trvá. Mezitím si tady ještě zavraždím. To trvá nějak dlouho teda. No ještě není ani čtvrtina. Jsem mohl na začátku už odkliknout. No a pak kam to budu moc dát, jestli to můžu dát kamkoliv. Tohle vypadá, že bych chtěl vytěžit, ale nevím, jestli to je ono. Na mapě je to zelený, takže to asi něco bude. Počkat, počkat. Jo, jsem se lek, že už jsem jenom já. Tak, cípni. No vlastně, kdybych měl tu rychlejší rychlost, jo, tak to bude i tohle rychlejší. Možná si to dám už teď. Tohle tlačítko tady nahoře úplně není dobrý. Ale často se do něj asi neleze, takže aspoň takhle. No. No, že bych se to nějak zrychlilo, se říct nedá, tak já půjdu s nima dál. Nechodí mi sem někdo, asi ne, možná jsem si je mohl vzít i ty další, tady aspoň tohohle jednoho silného, jestli sem dojde zatím, jestli sem doběhne, nebude mu moc rychlejší. No, tady už se dál jít nedá, takže já to tady obkroužím. Co je? Sakra, auto. To nevím, jestli sejmu. On jich je tady dost, já jsem nevěděl, že tady bude tak nepřátelsko. Tak to musím vzít víc lidí. A vemu všechny. Tady se regroupnu. A s tím už asi neuteču. Sakra, chudáci. Ale z auta se kouří, takže jo, kolik má? Málo. On se nějak léčí, ne? Co to tam dělá? Nebo ten kouř mu to překrývá? On se bojí. Ne, on se jenom zajel zpátky, aby mohl na mě líp střílet asi. Au. On mi zabil moje průzkumníky. Míru milovně jsem se šel projít. Ale už je to ready. Takže teďka to může někam umístit. No ale kam? Sem můžu. Sem nemůžu, tady je to asi hrbolatý. Co když najdu nějaký rovný místo jinde? Tak nevím. Powerplant, baráky. Jak tady funguje energie? Co je tohleto? No, tak já bych to mohl dát klidně sem, to mi nevadí. Ježišmarja, to stavím znovu. Ono se mi to zrušilo, jo, úplně. Já myslel, že to mám pořád jako postavený a můžu s tím... Je. No to je ale blbý. Dejte mi nějakýho člověka ještě. Teď zase nikdo není. Tak tady. Tady bych to chtěl trochu objevit. Nebo tady je. No teď tady je. Tak ty nikam nechoď radši. Tady se zastav, tak. Ty
to tady obyfat, sem bych to dal, to sem dojede to auto, ne? Těžící ten kombajn. Co se děje tady dole? Čekat, pojďte blíž, ať tam půl hodiny nečekáte potom. Já vás znám. To jsou hodný. Odkud to jdou? Na ně už čekat nebudu. Zapte to auto. To jsou zlí? Já to věděl, že když sem dojdu, tak ty zlí potom někam vpadnou. Jdu nahoru, co tady mám? No nic moc. Jdi sem. Střílej tyhle věže aspoň. Nebo tohle. Počkat, co to bylo? Component Tower. Uvidíme, co to... Jo, tady ještě mám někoho. Ten tam stojí dost blbě. Ty blbče, pojď sem, ať je sejme něco jiného. On se plazí pryč, místo aby zdrhal. No, pojďte za mnou hezky. Konečně doplaz se domů. Já už po nich střílej ty věže, tak ty je snad dostanou. Přeplas se ten plot, dobrý. Zůstaň tam, schovej se. Tak už jsou na Maďaru. Tak dobře, to bychom měli. Tenhle, proč je tady takhle dezertovaný nahoře? Už to mám ready. Tak počkej, teď jsem se zrovna začal pohybovat, tady zase něco bude, ne? Ty pojď k ním, proboha. No já vím, že to mám postavit, už mi to po třetí radí, takže vemu. No, to můžu dát sem. Možná tam dosahuje elektrika, nebo nevím, proč zrovna tady. Si asi zacloním ty děla. Dvoje baráky, abych mohl vyrobit víc. Ale on tam jde sám, chytrej. Abych mohl vyrobit víc těch bojovníků, takže baráky tady. A vy pojďte. Počkat, kolik stojí baráky? 300, že jo? No, tak to ještě mám. Ale on teďka bude těžit. Tady už nic nebude, jak to tak vypadá. Možná tady dolezu sem nahoru. Dolezu. Construction complete. Co je? Nějaký atak někde. Tady. On mi šije do mýho novýho kombajnu. Ježíš, kudy jdete vy blbci? Kombajne, domů. Uteč. Nebo ho přejď. Přejď ho. Změnil jsem taktiku. Přejet. Teď ho přejet. Na něj. Kde? Jsem ho nabral? Já jsem ho nabral. Ha, doufám, že nevlez dovnitř a něco mi tam nevyvede. Tak se mi to líbí. Tak co je tohleto tady? To je nějaký... Taká divná věc. Taká benzínka. Hele, ono to má životnost, a bara. Pumpa. No jo. Co ty tady čekáš na levnější benzín, nebo co? To bych mohl rozstřelit, možná. Nemohl, on je to hodný. Že to má poloviční životnost, no. Tak baráky. Kam je šoupnu, někam je šoupnu. Ty si můžu dát někam sem dovnitř, ne? Se možná mohu dát i tamtou věc. Mám zničit všechny nepřátelské not síly. Ale vy jste chtěli dvoje baráky, ne? Tak co už mi radí? Ještě jedny vyrobím. Tak tady seká. Tiberium silo, jo, tady bych měl moc prachů. A jo, tady můžu vyrábět tyhle vojáky už. Takže druhý. Kasárny, nebo co to je. Tak tam budu trénovat vojáky. Dva. Co když udělám pravý tlačítko na tohle? Že by mi to dalo nějaký info, co tohle? To je opravovat, prodávat, asi bourat, power mod, jo. Co je to power mod? Building online.
Aha, a můžu vypnout elektriku v nějaký budově, když bych potřeboval pro nějakou jinou asi. A tohle waypoint mod. Ne, co to auto sem jede? No, ale to zničí věže, ne. No, to si dovolilo moc jet do základny. Hele. Kombajn už vykládá, přibývají mi kredity. Vyrobíme další. Tak, kde jsem? Jsem sem došel, nic jsem nenašel. No, tak ještě tady to můžu prozkoumat. A nebo ne, tam ne. A půjdu sem. Sem půjdu. A tady mám jednoho člověka, kde je? Jsem tě tady někde viděl. Kam šel? No tady stojí. Tady to objevíš. No, možná bych si mohl dát ještě rychlejší chození, nevím, jestli je to chytrý. No, to už vypadá, že má normální rychlost takovou. Ale taky to bude normální smrt, normálně rychlá smrt. Až se někdo objeví. Vy jste tady rozházený. No, znova se tady zgrupněte, ty jsi to tady prozkoumal, že tady nikdo není, můžu ho poslat tady třeba, by mohl hlídat na kraji, by moc nepřekáželo, co je tohle. Observa C, nějaká pozorovatelna. Tady má všechno název. I cedule má název. Cedule ne. Tamhle je nepřítel. A na něj. Tak to bylo rychlý. Já bych mohl jít asi, no nevím, jestli po cestě nahoru. Já to tady radši obhlídnu, tady vypadá, že to nikam nepůjde. Aby odsaď někdo mi nevpadl, ne do zad, ale spíš do čela. No, takže už mám všechny asi zabít. Jenom. Mám to prozkoumat i tady dole, já se tam asi podívám. Nebo ne. Tady mám tohohle jednoho průzkumníka, ty se tam půjdeš podívat a my jdeme pozabíjet všechny zbytky, co tady jsou. No tohle tady bude docela dost, bych řekl, hlídat. Kolik mám? No ještě něco mám. Tak si jich ještě 5 vydělám, vyrobím. 121. Tak je můžu připojit k téhle skupině, která tady něco zkouší. Tady vypadá, že nic nebude, já budu muset jít přes ten most. Doufám, že tam nemají základnu teda. No, takže tady nic není, takže já jdu sem. No a teď nahoru nebo doprava? Půjdu asi nahoru. Trochu se bojím. Cože? Co to řekli? Nějaký sádlo. Někoho bych si tady mohl nechat, tak posily a my jdeme dál. Tak co pak tady najdu? Nepřítel. Motorizovaný nepřítel, který to schytá. No jo, tomu to ubejvá, že ani neví. A bum. Ježišmarja, jak to, že to? On mi bloková výhled, nebo co to, jak to, že to teď vidím? Nějaká mini základna. To bych mohl vykosit, ne? Tohle na mě doufám nebude střílet. Opravovací stán, jo, nebo co? To už je po něm. To jsem ani já nečekal. Tohle bych mohl zničit, tohle bych mohl zničit, takže to zničíme. Co je tohle? No tak tomu nerozumím. Tohle je elektrárna. Hand of not. Nodí hand, nodí ruka. Tak to nevím, co to je. Možná nějaká hlavní základna. Kolik to má? Už je to skoro tuhý. A teď bude výbuch.
A ta troska jak letí, paráda. Tak, tohle jim tady taky zničím, tady tady nemůžu nechat. Chytil o tohle, doufám, že to nebude hořet. Že to je jenom takový, jako mimochodem. Jestli mi to tady bude hořet pod zadkem, to by se mi nelíbilo. Toto? Tady něco z toho vylezlo. Zase to zmizelo, nebo co? Teď jsem zrovna nekoukal, kam se to podělo. A bum. A zase lítající trosky chci. Tentokrát, jo, letěla jedna zase. Něco tam zbylo, jaký parchant. Zapte ho, proč nepomáháte vy ostatní? Kam jde? Je to hotovo. Jsem se nepodíval ještě tím tou druhou cestou. Oni mají místo rukou kulomety. Co to bylo? To mu říká přistání. Jo. Trochu to rozmlátil, to asi nebylo přistání. To byl nějaký nouzový manévr. Efektivní 69%. 20 minut první misi. To nebude dobrý. No, ale taky jsem to měl zpomalený. Já nemám myš. Co mám dělat? Mám se podepsat. Aha. Ah. Těch filmů tam bylo dost, protože jsem si mohl vybrat, jestli si je stáhnu nebo nestáhnu a byly několikanásobně větší než ta hra snad. Takže bude aspoň na co koukat, podobně jako ve Wing Commanderu, trojice myslím. Heart of the Tiger. Tam to bylo taky samý video. Na PlayStationu jsem to hrál, to bylo super. Co se to děje? Takže to už je naše, jo. No, já jsem to nestihl. Nodí si... Jo, aha, já myslím, že se to píše samo. Nodí síly útočily na naší Fenixovou základnu v tomhle sektoru. Základna musí být zničena, aby jsme to tam zabezpečili. Každopádně je tam hodně civilistů, který potřebují evakuovat. GDI síly evakuují civilisty, jakmile Nordský SAM, nejsou to nějaké rakety, nějaké místa jsou zničena. Já myslel, že tohle jsem právě zabral, ale já tam můžu teda, jo. Tak já musím jenom se mnou, dobře. Takrát to je nahrávání okamžitý, že si ani neužiju takovou hezkou obrazovku, kterou to ukázalo. Zase nemám myš, takže zase musím koukat, co se stane. Přiletíme. A tamhle se budou těžit kytky. Co to je? Jau. Oni ho zničili úplně. I toho druhýho. Parchanti. Tak to jste přehnali. Teď vás roznesu na kopytech. Taková pěkná animace tu. Letounu, jak padal. Deploy MCV. Dvakrát na něj kliknout. To bude tohle. Mobilní konstrukční vehikl. Jo, ten mi tam vyrobí nějakou základnu asi. Moc blízko nebudu chodit, tak ji vyrobím tady. Na cestě. Já už zase nemám rychlost, nebo je to tak pomalý? Asi tak pomalý, takže dvakrát na to mám kliknout. Jo, takže tohle je naše základna. Asi. Ne, to je nějaká výrobna. Továrna. Postavit mám něco. Asi elektrárnu. Kde jsem? Já nemám mapu. Sakra. Ale přišel jsem tady odsaď, tak tady asi nebudou chodit nepřátelé, takže bych měl stavět věci k téhle straně spíš. Třeba sem, to jim asi nevadí, že jim to zablokuju ten vchod. No, takže teďka potřebuji tady rafinérku, to je jasný. Tady jsem si nevšiml, jestli to vzrostlo, když jsem tohleto tam umístil. A tady ta elektrika, to je to vypínání, ale by mi to napsalo, kolik to žere třeba.
mi nenapíše asi. Prachy. Jo, prodávání nechci. Upravování. Není potřeba. Chci mohl zkusit opravit tu benzínku tam, ale když není moje, tak nevím, jestli by to šlo. A tohle to je co? Jo, to si tady dávám nějaký waypointy. A jak si je mažu? Nevím, jak se mažou. Sakra. Když si ho vemu. Ani ho můžu akorát přemístit. No, tak nic, no. Možná podle toho můžu potom někoho poslat, ne? Vypadá to, že jo? Ho pošlu sem a ona si půjde po té lajně, ne? Zkusíme to. Tohle to mezi tím... Jo, ono to ještě není. Hle. No jo. Ne, počkej, kam jde? Jo? Sleduje to. To je dobrý. Můžu naplánovat cestu, oni tam tudy půjdou. Takže prdneme sem někam. Takže tam to jde, to je prostě poblíž té elektrárny, se mi zdá. To dám sem, aby to mělo blízko tady do těch kytek. Tak, no. No, ty waypointy jsou sice pěkný, to je dobrý, ale jak se jich zbavím, to zatím ještě nevím. Můžu vyrobit další. Ne, můžu, nechci. To tady budu mít zadělaný všechno. Ne. Radši pryč. Jdu stavit baráky. Tak, postavím baráky a pojďme. Jo, aha, hele. To bude asi, kolik mám energie, je to žlutý. A to červený, kolik z ní využívám. Je to tak asi. 100 energie mám. A 30 spotřebovávám. Takže baráky postavím. A to mi bude spotřebovávat víc. Spotřebovává to víc, ale nechápu, proč se mi zvýšila ta žlutá. Když se nezvýšila, je pořád 100. Tady máme nějaký nový věci, ježiš, tady je věcí. Nějaký prachy mám. Házeč disků, jo. Inženýr. Vyrobím nějaký základní jednotky, 5. Mezitím se podívám, co tady mám novýho. Component Tower. Já nevím, co to dělá, tady není žádný vysvětlení. 2000. Vojenská továrna, to budou nějaký tanky. To budu určitě potřebovat, za 2 litry, já na to nemám. Na to budu muset natěžit. A tady ty chodící roboti, ty by se mi taky hodili, se mi líbí. Někoho tady musím nechat na obranu, takže tohle sice nechci, ale dobře, nechám ho tady. Dobrej. Já bych s tímhle někam šel. Možná tady dole, jak se bude těžit, tady bych... Co je tohleto? Sam? To je ono. Jsou ty sila, nebo co? To mám zničit, mám takový dojem. No jo, jasně, z toho mi na mě stříleli vlastně. Proto to mám zničit, aby oni se mohli přijet. A evakuovat je. No jo, tak já to je tady jenom občíhnu, jestli tady někdo nečíhá na můj kombajn. Jak se to jmenuje? Harvester určitě. No jo. No, jsem nemusel občíhávat všema, že jo? Mohl jsem tam mít jedním. Tady asi nikdo nebude totiž. No a na co já tady? 2000, takže že bych vyrobil tohleto, místo abych si vyrobil nějaký normální jednotky, nevím. Asi jo, dáme vyrábět tohle. Zase nebudu mít energii. A já tudy možná vylezu rovnou nahoru. Tady vede nějaká silnice, sice rozbitá, ale možná vyjedu. A mohl bych to rovnou odpálit, ono to po mně určitě nebude střílet, to střílí jenom po vzdušných. No, už to kosím. To je tvrdý docela. Tenhle ten se fláká. Aby to měl možná rychlejš než oni. No, dobrý. Není kam. Jo, občas taky vystřelí.
A bum. Žádná troska. Tak zničí další. Továrna už skoro bude. Tam nějaký autíčko si vyrobím, jestli na něj budu mít. Inženýr, ten bude něco vymýšlet, ten nebude do války a tenhle ten disk házeč, to nevím. Jestli to nebude nějaký granátometčík. A bum. A troska a do lesa. Mě zajímalo, jestli to může někoho zranit, tenhle ten odlítávající kus. Tak já můžu jít dál a tady to podle mě končí. To jsem sice nechtěl říct, ale tady to podle mě bude nebezpečnější. Já nemám furt tu mapu. Nějaký radar potřebuji postavit. Component tower, nebude to ono? Komponent. Nevím, teďka potřebuji tady tu továrnu postavit někam. No, teď mi tady stojí v cestě, já to teďka nemůžu zrušit, jo, to bych to stavil znova. To už známe. Takhle blbě to sem postavím, nevadí. Tak, jak to vypadá? 80 energie žeru. Wolveriny můžu stavět, no, to je paráda. A harvestra. Takže kolik stojí Wolverine? 5 kilo. Harvester by možná, kolik stojí? Že by mi to rychleji stěžilo. 1400. Dám jedno harvestra a pak dám ještě tohle za 200. Jestli mi to nedá radar. Neděje se tady nic? Neděje. Tak, šoupnu to sem. Nebo sem. Kam to schovám. No, už mám jenom 10 energie. Component tower, no to je hezký a nic mi to nedalo. Vypadá to jako nějaký podstavec. Tak nevím. Nic mi to tady nepři... Tohle mi tady, vulkán kanon. To jsem si nevšiml, anebo to se objevilo až teď. Vulkán kanon, jo, stopade. Jo, to bude nějaká automatická věž na ten podstavec, ne? Zkusíme. To jsem to postavil teda blbě, jsem měl někam dopředu. No, sem to nejde a na podstavec to jde, no jo, jasně. No, tak tudy možná by mohla střílet, no aspoň něco. A sakra, já jsem špatně na tom s elektrikou a moc špatně. Něco mi přestane fungovat, musím postavit ještě... Jo, mám málo prachu. Musím postavit ještě jednu elektrárnu. Kolikže stojí? 300. No a tady je teda konec. Tady nahoře někam to vede. A tady dole já těžím a dolů jsem se ještě nepodíval. Takže s budarma stojím. Říkám, že půjdete sem. Počkej, takhle. Naslepo bych se mohl podívat. Tady končí mapa, takže tady možná by nic nemuselo být. A tady... Tady něco bude, tady mapa nekončí. Tak rychle. No, když ono to může být tak i tak. Uvidíme. Tady nějaká cesta se zdá. Co je tohle? Kytky. Ty můžou být. Počkáte, já potřebuji postavit to a teda elektrárnu. Tak, energie dost. A už je to tady. Zrovna když stavím elektrárnu, tak se tady někdo objeví. Co to je? Voják, jo. Tak dlouho se brání. Tady se někdo plíží. No, už se doplížil. Půjdu někam po cestě. Ale já bych to měl teda občíhnout ještě tady, když tady bude jezdit ten můj... No tak nejdřív se podívám sem, tady dolů už to nikam nevede, takže tady to bude podle mě slepý. Ale samozřejmě může tady být nějaký schovaný nepřítel. Což asi nebude, no. Kolik mám 990, sakra, jsem na tom špatně s kreditama. Ježíš, mi neříkejte, že to vede někam nahoru. Sakra, ono to někam vede. Vypadá to na nějaký vozítko schovaný za stromama.
Hele, troska, letí mi na hlavu. To byl nějaký šutr jenom. Nic mi to neudělalo. Ty taky budeš otravovat. Já mám zničit jenom ty samy. Takže já vás tady klidně můžu nechat naživu. Možná. Jestli mi to nedá potom nějaký další to úkol. Tak já jsem myslel... Tohle není dobrý. Tohle není dobrý! Kde ses tady vzal? Vyrob někoho. A tohle taky vyzkouším. Zabít. Do čeho mi to střílí? To je nějaká lama, vůbec nic neudělá. Do ničeho tady střílí, ale nic mi neubrala. Tak, musím tady někoho nechat. A když chci opravovat... tady už to jde. Už to opravený, to bylo tak jenom poškrábaný lak, takže to je v pohodě. A co tohleto? Já nemůžu dělat dvě věci najednou. Nezkoušejte mě přejet. Si všichni lehli. Unit lost? Něco se děje u mě? Já se tam musím být podívat. Nebo to umřel někdo tam? Možná jo. Tohle tady radši nechám. Jdu tam. Ajaj, nějaký rakety se tady dějou. Blbci vzadu tam stojí a nic nedělají. Tak vede to někam, nebo? Ono to snad opravdu někam vede. A hele, já jsem dokonce jdu správně. Zničím odpalovače. Tak tady je druhý odpalovač. Pak bude určitě ještě jedno místo, nebo minimálně jedno. No tak už bouchni. Nebudu se koukat na životnost, když má nula. Auto, jo. Mě ruší. Má jediný štěstí, že mě nepřejíždí. Možná tím autem to nejde, ale tím kombajnem, jo. Já, on mě vraždí. Láka je po něm. Tak tohle zničím, podívám se, co se děje doma. Já potřebuji ten radar, protože takhle se s tím posouvat, to je na part. Jsem se lehl, že tady nějaký nepřítel, mě tady kombajn, tady kombajnuje. Co bych si tady mohl postavit, mám 1800. Nějakou věž, že bych tam ještě dal. Asi zbytečný, ne? Já jsem si tady vyrobil tohohle házeče disků. Co to bylo zase? Něco mi tady... No, už to bouchlo. Takže podíváme se dál. Tady ještě... Tady asi nic nebude. Jestli to bude propojený. Bazukáč nějaký. Zabít. On mi zabil. Ne, nezabil, ale zranil mi ho. Chudáka bazukou do hlavy dostal. Ten je někdo schovaný za stromem. Vůbec ho nevidím. Oni mě tady pomalu, ale jistě decimujou. Kde je? Umřel. Doufám, že jo. No jo. Tenhle ten už má taky polovinu. Wolverine. To určitě obejdu takhle celý dokola. Jsem počítal s tím, že se vrátím. Jak se ze mě moc hulí? Nebo co se to tam děje? Něco nepřátelskýho. Ne, to je přátelský. Civilisti, že jo? Oni tady okupujou. On střílí jenom do toho silného. Zase mi někoho zabil. Ale to nevypadá dobře.
Takový pocit, že budu muset vyrobit posily. Jsem si teda nemyslel, že by mi to vyšlo tady s tou jednotkou všechno tady vyřídit. No, já bych potřeboval koukat trošku dále, a nikam nevidím. Co bych tady teda vyrobil? Kolik stojí 200? Tenhle. Zkusíme jich 5. Inženýr nevím k čemu, takže možná na zabírání budov. Wolverina. Nevím, jestli na to budu mít ještě. Zkusíme. Podívám se domů, jak to tam vypadá. Jak to vypadá v pohodě. Tohle vemu sebou taky, ať tady nekouká. Ty pojď. Jeden Wolverine. Říkám Wolverine, tak. A nějakýho člověka bych taky mohl vzít. Takovému Wolverina. Jsou tady dva. Jsem toho jednoho neviděl. Tak to by mohlo zatím trošku stačit. Nevím, jestli bych to tady neměl radši prozkoumat. Se bojím, že tam na mě někdo vyběhne. A když jim ukážu, že mají sem, tak oni půjdou rovně. No, vlastně, to jsem si přesně myslel. No tak se tam potom setkáme. No počkat. Počkat, počkat. Já jim ukážu, ať jdou sem. Oni mi teda ukazují, kam jdou, ale nejdou rovně, oni půjdou chytře. Base pod útokem. Parchanti se přiblížili právě z té strany, odkud jsem říkal, že nikdo nepůjde. Nebo šli takhle horem dolů. Ale tady je dělo. S tím jste nepočítali, vy tupci. No, ještě jsem ho tak chytře postavil. No. Pošlu vás asi do lesa. Tak. Tyhle ty nám takhle trošku sem. Ať je to tady trošku opevněný. Tak kam došli tyhle, zatím jdou. A tyhle ty to tady můžou prozkoumat. Já nemůžu nějak opravit tohle. To maximálně doma. Co tady s tím? Tak je to daleko nahoru. Ještě dost. To je nějaká cisterna, to by bouchalo pěkně. Ono je blbý, že když bych si nastavil rychlejší pohyb, rychlejší hru, tak pak mě někdo napadne, udělá pif paf a je po mně, než já to zjistím. Možná, že by to sneslo ještě jednu vyšší rychlost, já to zkusím. Slunce, tak medium. Ale nevím, to už bude moc rychlý, to už bude moc zlý na mě. Sem. Kde jsou ty posily? Ještě jdou. Tyhle se plížejí pomalu. Ploužejí. Kytky. Počkám na svoji pěchotu. Oni jsou na pokraji smrti některý. Co vy dva? Vy mě můžete dohnat. A vy, co se tady plížíte, jsou ty diskaři, ne? No. Doufám, že něco dělají, že to nejsou nějaký čumiči. Tak, mám už trošku posily. Já se radši podívám ještě sem dolů. Než sem dojdou ty diskaři. Tady je voda a nic, že jo? Jasně. Jo, tady je přerušený ten most. Takže já musím jedinou cestou nahoru. Cože? Co to říkalo? Něco o silu. Nemám plný silo doma. Že bych něco vyrobil. Jak poznám? Tady to je energie a silo. Jak poznám silo? Nebo kolik můžu mít maximum, ale to je málo, že jo. Můžu mít 5000, možná i víc. No, tak nevím, co to říkalo. Ani se tady nebojuje, tak v pohodě. Možná, že tyhle došly do cíle. Nevím. Tak. Tady jsou všude kytky na těžení.
Nebo to nejsou kytky, možná to jsou nějaký nějaký suroviny. Tam jsou vojáci. A tady taky. A tady je Sam. On mi ho zabil. On snad poznal ten, který má nejmíň a začal střílet rovnou do něj, co tohle, nevím. Laser. Aha, on po mně jde nějaký laser možná. Teď po mně jde, teď jsem to viděl. Zničte laser. Dobrý, teď zničte všechny ostatní. Co tam dělá na zemi? Mě to nějak cípá. Bazukáč. Kde jsou ty házeči? Jsou tam se mnou, sohou? Jo, hážou po nich něco. Nebo střílej. Oh, docela dobrý. Můžu tohle zničit tady ze spoda. Jo, vypadá to, že jo. Ty házeči se na to moc tam nedohodějí. Některý jo. To tam zapálili. O 2300, to bych mohl ještě někoho vyrobit, ale než tam doleze ten házeč, tak to... Nevím, nevím. Tohle jim zničím, samozřejmě rafinérku. Nezničím. Potřebuji jim zničit tohle. Au. Budu muset mít nějaký posily. Dva wolveriny. Tři. Nevím, jestli to úplně chytrý. Dělat tyhle ty silný někdy je lepší. Použít víc slabších jednotek, nebo levnějších. I slabších, no. Kam jde? Teď má střílet do toho. Ježiš, to je blbec. Oni mě zabili ty diskaře takhle snadno, jo. Teď mi zabijou i tohle. Au. Tak to teda. Diskaři jsou drahý a nic nevydržej. No, nebo oni jsou silní, ty nepřátelé. A nebo já bych je tam vůbec neměl vraždit. Abych je měl zničit jenom tyhle ty samy. No, takový dojem. On jsem zařval. Co teď? Tyhle si neberu, ty jsou moc pomalý. Tenhle ten stojí 5 kilo. Stejně jako Wolverine a nevím, co dělá. Rozhodně podle názvu inženýr to nebude nějaký zbraňový expert, ale mohl bych třeba zabrat nějakou budovu, no nevím. Jenom 5 jich můžu naházet, jo. No. Já si vemu tyhle. Wolverinů pár mám. Ještě jedno bych si mohl vyrobit. Kolik tady mám toho k těžení? Ještě něco tady je. A nemůžu jít tady tudy horem, já půjdu tudy, to je kratší se mi zdá. No, to víš, že jo, to půjde. Takže vemu všechny, na obranu tady nechám jenom tyhle ty v lese. Ty si utek, já to viděl. Půjdeš hezky s náma. No, dělej, on neumí chodit čikmo, nebo co? No, umí, ale naschvál, ten nějaký dezertér tohleto, ten se bude tam zašívat někde. Kolik mám? 5 kilo. Mi nezbývá než vyhrát. Abych zničil, můžu si tady zobrazit někde ten briefing? Resty tohle možná. No to vím. Postav základnu, to vím. Druhá věc, zničit všechny nodový samy a zničit základnu, aha. Tak to nestačí zničit samíky. Ještě tu základnu. Bych potřeboval nějak odlákat ty parchanty, protože oni na mě tam stříleli věci, co se mi vůbec nelíbily. Ježíš, ono se tam tudy nebude dát dostat. Ale stejně jsem musel, no. Takže já jsem ho tam teďka nechal. On se tady bude množit, no už má 2 auta. Ty bazukáči, co to je? Prej voják. Nepřátelský bazukáč, to není voják.
Co kdybych, já na to nemám na dalšího harvestra. Se si vyrobím ještě dalšího, abych byl bohatší, rychlejší. Ježíš, on stojí 1200 a já mám 1187. No 1400 dokonce. A nevím, jestli to mám takhle prolejzat. Navíc já tam nevidím, co když tam jsou samíci. Něco bych mohl prodat, co nepotřebuju. Nepotřebuju... Vše všechno potřebuju. No. Takže když tam není vidět, tak tam asi nebudou. Tam se nedá ani vlíst nikudy, to vypadá. No, to je konec. No, tak prostě napadnout jejich základnu a oddělat je, no, to je jednoduchý. No. Co kdybych si radši místo toho, abych vyráběl za 1400 tady harvestra, pak hodinu čekal a on si tam za hodinu nageneroval další jednotky. Co kdybych místo toho vyrobil tady ty nejlevnější? Co je? Někdo někde řval? Co je tohle zase? Harvester? Někdo někde řval? Buď jsem někoho zabil, ani jsem to neviděl. Což doufám. Ty se podíváš sem, jestli tam je někdo schovaný, ale přesto vás tady nechám. Tady si vyrobím tady ty základní. Nahoru se ještě podívej. Tak, vrať se do lesa. V pohodě. Tady dole ještě to neproskoumaný sakra. Mohl by odsaď někdo vyskočit? Nemohl, to je nesmysl, tady to bude všechno zablokovaný, tam vůbec nejdu. Takže já si tady vyrobím ještě další tyhle ty. Půjdu na to silou, na, nebo strategií na množství. Což není možná nejlepší nápad, to se dozvíme, až jestli to vyjde nebo ne. Oni mají sice bazuky, ale můžou mířit jenom na jednoho. Takže když mi zamíří na človíčka, pohodě, ale když by mířili na Wolverina, je to horší. Tak, půjdu úplně do mínusu. Tak nepůjdu. Tak. A můžu jít, vezmu si tuhle svoji armádu. A jdu. Jo, ty jdeš napřed. Naproti. No to si klidně jdi. Co tyhle tady zkoušejí? Oni ho chrání. To bude střed. No jo. Vepředu jdou Wolverini. To jsi vybral špatnou cestu. A je dobrý, že ho vidím, když už to tam mám pro zkoumaný. Protože v některých hrách vidím jenom tam kolem sebe, i když to tam je prozkoumaný. To je dost, že začali střílet taky. Mě na něj koukají. To bylo rychlý. Jak se mi to líbí. Když je to takhle rychlá smrt u nepřítele. To jo. Když je to u mě, to už se mi nelíbí. Takže já můžu jít dál až sem. Tady bych mohl zničit možná tohohle. Tady někde. V bezpečí. To je taky strategie. Zničit ho, aby oni nemohli těžit. Nejlíp oni si vyrobí dalšího a zase ho zničit. A takhle je připravit o kredity a pak je pomalu odkrouhat. Když už nemůžou vyrábět. Jdu do města. No jo, to je zástup. Tak já bych si mohl vyrobit ještě další. Doufám, že už to nebude potřeba. Jo, tady zase tolik není, co vyrobil. No, kdo ví, co se tady skrývá. Pojďte, pojďte. Jo, ty ho jdeš chránit. To je asi ten nějaký, to je bazukáč, no? Ten je blbej, ten se mi nelíbí. Jakmile začne střílet, hned musím do něj. A on začne, on nás asi vidí. Nás tuší.
Bazukáče, Ježíš Maria. Udělejte ho. Dobrý, teď už se nebojím. Oni zautočí sami. Tak, teď zničím tohle. Doufám, že mě to nepřejede. Že ho to nenapadne. Že to nedělá úmyslně. A už jde obrana autom. Kolik to má? Musím do auta. Změnit cíl. A už jdou po mně všichni. Cíplo. Dva bazukáči, to by neměl být úplný problém. Jau. Jeden chcíp. Druhý chcíp. A tohle taky zničím za trest. On mi přejede. Jau. Jau. Dva na jednou. To je takový parchant. Ty šmejde, tak teď za to zaplatíš. Chcípni. On mi přejel tolik lidí, dokonce dva na jednou. Jsem to slyšel až sem. Zdrhá dovnitř, aby odvez. To je takový parchant. Stejně ho dostanu. Sejměte ho. Tak. To už jsem se lekl, že mě jde zase zajíždět úmyslně. Naštěstí tam stojí jak blbec, možná vykládá. Tak. Už dovykládal. Teď se ještě pomstím tady na tom, na ty těžební věci. Tak. On z toho někdo vyběh a hoří. Ale bazukáč. Tam běhá hořící, už dohořel. Zapte toho bazukáče. Musím mít pod bazukáčích. Já vím, že tady ještě někdo nebezpečný tady byl. Ale bazukáči jsou zlí tak. Zpátky. Je tady ještě jeden. Nebo on se tak schoval, že ani nebyl nevypadal, že žije. Zničím jim radar. Nestřílí tady po mně někdo. Já potřebuji koukat dál. Sakra, tohle je hrozně malý dosah. Radar. Nevím, jestli mi to k něčemu je, ale rozhodně. Bazukáč. Tak ty tady budeš vyrábět. To chcíp tak rychle, jo. Bazukáče tak dlouho, až ti to zničím. Já ti to zničím. Žádný bazukáči už z toho nepolezou. Tak, bude klid. A je klid. Někdo z toho ještě vyběh. A už je tu hej. Tohle je co? Silo. Oni mají dvě sila, jo. To měli tolik věcí. Tady si může vyrábět věci, to ne? Nic si nebudeš vyrábět. Zničit. Nebo mi tady postaví znova ty věci, co jsem zničil. Když tady má dvě sila, asi je má plný. Už se z toho kouří. A bum. Bude vás někdo hořet? No jo. A tohle je co? Už to cíplo. Zmizely všechny budovy. Asi když jim zabiju tady tu základní stavící jednotku. Tak to je celá základna veme za svý asi. To už nemůžete přežít. Tak. Výhra? Co to tady děje? Tady mám nějaký hvězdičky, tady mám hvězdičku, tady mám nějaký povýšení nebo něco. Určitě. No ale ten má skoro nula. Já nechci, aby mi ten povýšený chcíp. No už jsem to tady vyčistil, ne? Co ještě po mně chcete? Tady ještě tma. Tak já vemu tyhle ty, pošlu je sem, jestli tady něco nebude. Možná nějaký zaseklý voják. Osamocený. Tady nic. Tohle někam vede, zdá se. Takže tady ještě někdo bude. Doufám, že ne, že nějaká základna, když už jsem zničil
ten základ té základny. Ne, tady nic nebude. Tady je zničená cesta, rozbitý most. Ale už nikam nepovede. No. Takže tohle už nikam nevede, já můžu poslat zpátky. Tohle taky už nikam nevede. Tak můžu taky poslat zpátky. Tady to ještě můžu prozkoumat. Já si tady teda vyrobím nějaký věci. Jsem asi přehnal. Takhle. Pošlu je tady do tmy. Cílem bylo zničit základnu a všechny samy. Tady přece už žádný sam nebude, ne? Tak pojď, Wolverine, pošlu tě někam sem. Tady nic, tady jsem to všechno vyřešil. Tady si ještě můžu porozhlídnout. Tady bude zašitý jeden nepřítel. Nepsali to tam, ale možná to tak je, že musím zabít úplně všechno. Kdyby to řekli jednoduše, zapte úplně všechno, tak je to jasný. No, tady už nic nebude, podle mě. Ani nikdo zašitej. Můžete ještě sem to... A hele, samík. No. Tak člověk tady podle mě nebude, ale samík je tady zašitej pěkně. Tam jdou. Stůjte. Říkám, stůjte. Dobrý, ne? Co dál? Ha, už letěj. Teď už je nesejmou. Co to jmenuje? Orka transport. Civilisti je vítaj. Hurá, jsme zachráněni. Díky mně. Běžej, to je animace. To je jako tři lidi, jo. Tady z toho města. To si děláte srandu, ne? Já tam vyrobím armádu o 500 lidech, abych zachránil tři. A to bylo jenom tak asi jako naznačený, že jsou tam civilisti. Taková operace. To je nějaký vznášedlo, ne? Jak nevím, proč by to mělo letět tady níž, než nad tou horou. Tak odletí pryč a mise splněna. No jo. Je to tak. A bude video. Asi to musím odmáčknout, ale nerad bych odmáčknul to video. Co je? Ono mi to spadlo. Ne, proč? Už jsem byl skoro na konci hry. Jak je to možný? To mi neříkejte tohleto. Ne. Jak se z toho leze? Může se počkat nebo escape. To snad ne, já to nebudu mít nikde uložený. To ani nenapadlo, ani mi to nenabídlo, nebo já nevím, kde to vůbec ukládat. Load mission. No ale aspoň máme šanci zkusit druhou kampaň, ta bude určitě za ty druhý. Jsem se do toho zažral, že bych na to úplně zapomněl. A to video, sakra, mělo to spadnout až po videu. Tak nová kampaň. Za nody. Bratrstvo not.
A jiný video, no jo, tak se mi to líbí, jiný intro. Nějaký vykvetlý voják. Dám si to trošku na hlas, taky něco slyším. To je dnešní poprava. No tohle moc zábavný není. Já chci nějaký pořádný video a ne zprávy. No tohle už je lepší. Zas nějaký papaláš vyznamenaný a vojáci, který to odřou. No super, ještě se mi začíná zálohovat hard disk, jsem zvědavý, jestli to bude mít nějaký vliv na něco. Tenhle je tam napojený na hadičky. Ona byla zrádce. A ještě ho dodělala. A nebo ho spíš zachránila. Nevím, to z toho teďka nepoznám. Pane, jsem rád, že jste zpátky. A tohle je jeho odpověď. To je vděk. No jo. Tak. No a teďka budu muset hrát za ty zlý. Teďka už vody jak živa jsou tyhle ty zlý pro mě. Tady zase intro ve hře, ještě nemůžu hrát. Tamhle zase vidím, mám rafinérii, elektrárnu, nodí ruku. Aha, ona je to skutečně nodí ruka. On to tak vypadá jako ruka. Aha, no počkat. Tady zjišťuju nové skutečnosti, vyrobím si nějaký pět. Ježišmarja, já to tam nemůžu poslat, protože vždycky se na něco překliknu. No dobře. A co já tady mám za misi? Jsem nějak nepostřeh. Produkci, zase rafinérku a zničit všechny, takže to je úplně stejný. Takže rafinérka, počkat, kde tady máme nějaký kytky. Nebo to je to Tiberium, co se tady těží. Každopádně, kde to máme? To bude určitě tady nahoře. To jsem tam mohl jít s těma, co jsou tady blízko, že jo? Ne, já tam jdu s tam těma a s těma dle půjdu asi tam. Ježíš, tady je nepřítel, tak to ne. Protože jo? Je to vůbec... No je to nepřítel, tak proč ho nemůžu zabít? Konečně. Power je málo, málo energie, jo. Co to? Teď mám skoro 200 energie a žeru jenom 100. Tak to vám nevěřím, to dělat nebudu.
Tady ale není nikde nic, co těžit. Nebo tady dole, nebo tady nahoře. Sakra. To je zrada. Jdu se podívat sem nahoru. Ale ono tam to auto dojede, no, tak já stejně. Ne, to jsem nechtěl. Tohle. No, jenže s tamtěma už jsem byl dál, tam už by byly zajímavější mise. Tady pojedu zase od začátku, jako i ty základní. To ono to někam vede a tady... A, kytky. No, bych potřeboval si to nějak přizumnout. Znič všechny elitní obránce. Hmm, to radí, jak odpravovat. Ježíši Maria, kde se tady vzali? Nikdy nenechávejte základnu bez dozoru. By mohlo stačit, ne? To tady vypadá. Jo, proto mi to radilo, tu opravu, že se mi tady ničejí. Repermo, tady se mi líbí, že je to i v těch barvách. No, už to opravuje, opravuje. Rafinérie musím postavit jasně, teď já vím, teď tady už mám. Prdnu ji někam co nejdál, no, třeba sem. Se tohle, taky divný klacek. No, radši se ještě podívám sem nahoru, mě tady nikdo nepřekvapil. A tady jenom zelený... No to nebudou kytky, to bude to Tiberium určitě, nebo něco takového. Nebo nebude. Buď to budou kytky, anebo to bude nějaký minerál. Tak, můžu se vrátit domů. Tady všechno v pohodě, 1700 mám. Mám silo, to nechci. To je tady divný, že nemám ten popis toho, nebo nevím, jak ho zobrazit. Jak to, že tady mám radar a nemám ho nikde postavený? No hele, sakra. Ona je tam cesta. Oni si to tam tu i zkrátili. No, takže tohle je v pohodě. To tam, aspoň to tam prošli, tak vy už nemusíte chodit zpátky. Vás pošlu taky sem. Tady přes tyhle pytle asi nikdo neprojde. Nevím sice, jak se tady objevili tam ty. Ale já to risknu. No, co bych tady ještě mohl postavit? Elektrika je v pohodě. 178, takový divný číslo. Žere 130. Ještě si vyrobím nějaký. Tohle je se co? Školní autobus, jo. To jsou nějaký civilní věci, to mě nezajímá. Tak já si vemu další lidi. Toho ne, bych tam možná mohl poslat i Harvestra, to zrovna není dobrý bojový vozidlo. No tak co, že bych ještě někoho, tady toho moc víc nevymyslím, můžu no, to zásoby, ale oni se stejně, a moc ne to. Když ji budu mít moc hodně na sobě, tak stejně se všichni nedostanou ke střílení, řekl bych. Cesta určitě mám i tudy, protože tam, co je tohle? Automobil. Protože tam dole, tam dolů nevede cesta, tam by neměli přece základnu bez cesty, ne? Pickup, já to můžu sestřelit. To někdo utíká, to vypadá jako civilista. Už není. Já všechno ničím. I tady to, samo, auto. Školní autobus můžu zničit taky. Asi jo. No jo,
A tohle taky? Já teď můžu ničit civilní budovy? To jsem tam tím nemohl? Že bych byl opravdu jako zlá strana. Jsem myslel, že jsou oba. Asi nejsou, no. Jsou prostě dvě strany a za nějakou hrajou. Takže to není zlá a hodná. Už se mi to nezdá. Už se mi zdá, že je to zlá a hodná. Tohle taky můžu zničit, no jo. Civilisti. Utíkáme. Tady budu mít možná bonus za to, že je všechny povraždím. Ne, povraždím. A tohle bych mohl zničit a ono je to zapálí. Za to by byly větší body určitě. Jestli s tím někdo počítal. Ale oni tam u toho stojí, blbci. A já k tomu jdu taky. Ježišmarja. Kam jdou? Teď to mají jenom rozsekat na hadry. Zapte, tady běhá jak paká. Rušej mě. Tady ještě někdo běhá. No, konečně bude klid. A tady to smrdí, já bych to srovnal se zemí a tě klid. A. Hasans. Nějaký obranáře Hasána. Ale mě baví ničit. Já se tady ničím jenom tak pro srandu. Než půjdu dál. Tak ještě tohle zničíme a tady to auto, když tady znečišťuje ovzduší, jo, to musím taky. Tady nemůžu nechat takhle smrdět. No, můžeme jít. Tohle už bych tady nechal. Někdo po mně jde? Vy parchanti. Proč to má dvě životnosti? Jo, to je jo, ukazatel plnosti, tak tady je, už to konečně vidím. Ach tak, no jo, tak to je dobrý. Jsem si furt říkal, tady vidím energii a nevidím, kolik má ta rafinerka. Kam jde? Tenhle do mě střílí. Tam toho nech utíct. No dobře, jeden by za ním mohl jít. Dodělej ho. Máš víc životnosti, mohl bys ho dodělat. Ty chcípneš. Tak. Jdete dál tady chránit. Ty si to s ním doufám vyřídíš. Ty parchan, ty budeš mi střílet do kombajnu. Sundej ho. Tak já střílím do něj a on střílí do toho druhého. Kolik má? To nesejmeš. Já vím, že je pořád pod útokem, teď ho vidím, na něj koukám. Jestli myslej tohle, Harvest, jo. Tak. Spokojený, tohle tady můžu nechat radši na obranu. Toho tady nechám. Tyhle nechám tady. A můžu pokračovat v mojí misi. Jsem to skončil tady. Teď jsem prováděl čistku. To už nikam nevede? To nikam nevede? No, já nevím, co jsou ty elitní guardi. To bude něco dole, tady je černo. Tady je taky černo, počkat, tam nechci, jo. Elitní guard. Nebude auto, který je na cestě, že jo. To bude něco tady. Tady bude něco schovaného. Cestou si zničím auto a jdu. A když už jsem zničil všechno, tak zničím i tohle, to, ať to tady nepřekáží, ať je to tady opravdu čistý. Tak. Jsem zachránil svět od všeho toho odpadu, co tady postavili lidi. A jdu dál. Možná bych si mohl do zásoby vyrobit pár tady těch jednotek, kdyby náhodou byly potřeba. Tam se trošku uklik. Tak, auto sejmem. Člověka to zabilo. Jsem si ani nevšiml, co je tohle. Nevím. Ale jdu dál. Tak, tady už jsem na konci. Dál to nejde. Tady bude nějaká zábrana. Jo, tady bude voda. Takže jdeme podél vody.
A vyčistí se poslední zbytky nepřítele a můžeme jít na další videjko. Tady už asi nikdo nebude, se mi zdá, že by se schovával tady v tomto těžko. Takže jak já se dostanu, to musím tady přes základnu nějak prolíst tudy sem. Jen tam prostě ukážu, oni tam někudy dojdou. Ale tam asi nic nebude. Tohle to nemám zničit. Tak já nevím. Elitní gard? Co to může být? Nic takového nevidím. Jsem zničil úplně Tady je nějaká cesta nahoru. Že jo, že je tohleto cesta. A to čeknu s tímhle člověkem. Není, tam se nedá. A sem? Ale sem se asi dá. Jo, tudy. A tudy asi se dá nahoru. Ježíš, takový cesty, já je vůbec nevidím. Jsem myslel, že to není cesta. Tady, že by byl nějaký eliťák, jo, to se mi nezdá taky. Takže tady nic není. Kam došli ty moji? Sem. Šli prdlajs, sem bych mohl taky jít, tam taky najdu prdlajs. To je úplně nesmysl, aby nějaká elitka byla někde u mě v základně skoro. No tady horem bych mohl někam dojít, to jo, ještě to je taková poslední šance. Poslední šance, tady nahoru nejde. Takže podle mě je poslední věc tady. S těma dle ani nemusím chodit sem. Může poslat rovnou sem já, protože tady něco musí být. No, řekl bych, že nebude. Já jsem skončil. No tady taky nic, tam už se nedá jít. Nechoďte tam, stůjte. Tak, podíváme se na rebriefing. Znič všechny elitní obránce. Produkce online. Produkci mám, jo, rafinérii. Hasan mě má zastavit za jakoukoliv cenu. Otlačil nás do malý základny blízko jeho základny. Musíme. Fent, nevím, co je. A postavit rafinérii. Takže se můžeme ubránit. Nebo můžeme provést protiútok. No, co byste po mně chtěli? Teď já jsem tady vyčistili to, co jste nechtěli. Nepřátelská jednotka u mě v základně, co to je? Co to má znamenat? Tohle to. Co to má znamenat, soudruzi? Tak pak, že u mě v základně nebude nepřítel. A on tam zrovna je. To se mi snad zdá. Kudy tam jedete? Jo, oni budou střílet přes. A boom. Primary objective achieved. Tak. Vlajku. Pěkně vysunout. Všechno jsem zničil, ale stožár na vlajku ne. 66%. No. Jsem na tom podobně jako minule. On se líp, ale 66 a předtím jsem měl 69. Hlavně, že skóre se mi uložilo, ale ta pozice, ta se mi neuložila. Tohle je jiný intro, než bylo předtím. No, ten není potěšený.
vítej, budu se kecát. Tyhle červený mi nejsou sympatický. Radši bych hrál za GDI. Ty byly lepší. A zase na druhou stranu s těmhle můžu ničit ty budovy, které jsem tam nemohl. Civilní, civilisty. Tak to můžu ničit víc. Ale jako extra body jsem za to asi nedostal. No. Škoda. Takže ta hodná strana je ošizená o ničení neutrálních budov. Let's go, konečně. No, tak tohle video nebylo zajímavý teda. To bych si klidně nechal ujít, takže tady musím... Hassan communicates to the Brotherhood through a nearby TV station. With the Brotherhood in chaos, the opportunity to... Komunikuje skrz blízkou televizní stanici. Capture the TV station and those once... Mám zajímavou televizní stanici. And as for Hassan's pathetic guards, crush them. A vojáky mám sejmout. Reinforcements have arrived. Takže posily dorazily. To je hezký. Já nevím, jestli se mám vyložit hned tady. Zase, ale asi jo. Bych to mohl udělat i chytřeji, že se dojedu někam, abych to měl potom blíž. Na druhé straně. Co bych to tak udělal? Tak oni mě zabijou, ale zase. Radši se rozložím tady hned. Postavíme elektrárnu. Aha, už jsem tady nepřátel. Zrovna se schoval za strom. Co je tohle? Já už chci ty bazukáče. Oni budou zabíjet i beze mě. Stavíme toto, potom ruku, nebo rafinérii nejdřív. Čekám, tady bych měl s těma autama prozkoumávat, jsou rychlejší. Ježíš, ta továrna, než se postaví, a mezi tím nemůžu stavit nic jiného, vlastně, protože tahle ta věc, tam se to sváří, tam se to staví. A tady jsou věci k těžení. Může by to jezdilo nějak extra rychle, to se asi říct nedá. Tamhle je cesta. No, rafinérka už za chvíli bude hotová. Asi ještě tady doprojedu tady tu tmu. Tak, dobrý. Rafinérku postavím. A potom začnu dělat na ruce. Ready. Já jdám sem. Tak. Silu nechci, chci ruku. To bude rychle. Tak, tu dám sem dopředu, nedám. Tak,
co nejblíž. Tak. A teďka zase ten inženýr, nevím, jestli ho mám vyrábět, abych zjistil, co má dělat. Hele, laser. Vyrobíme laser, něco na obranu, kolik mám prachu. Laser stojí 300 a vyrábí se pomalu. Tak abych tady nemusel mít strach. Já ho dám třeba semhle. Ten nepotřebuje podstavec. Tak ještě jeden, to bych dal sem dolů. Známe to, řeknu, že odsaď nikdo nepřijde a pak tam budou. A ještě jednoho. Tam sem. Já nemám energii, sakra. A takže ještě musíme vyrobit další elektrárnu. Stojí taky 300, staví se, no, docela rychle. Tak, co to tam píše? No, že mám zajmout tu televizní stanici. Jasně, já chci ještě vyrobit jeden laser, ten dám sem dopředu. Abych to tady měl jakž takž ochráněný proti náhodným nájezdníkům. Takhle nějak. Tak a teďka, jestli chci stavět tohleto, nebo počkej, ha, bazukáči. Bazukáče rozhodně chci. Tak. No a já se pomalu vydám nahoru. Asi nebude tak úplně jednoduchý zajmout tu stanici, ale... Ještě si tady přidám, oni tam potom dojdou, oni to zvládnou. Ne, to těžaře nechci sebou. A už je to tady, už tam lítají bazuky, tak se mi to líbí, hezky z dálky. Hezky řvou. Tak. Tady na rozdíl od toho Dark Colony funguje to, jak jsem říkal, že když mám jednu jednotku označenou, tak s ní chodím. Ale když to nezruším, tu jednotku, ale kliknu na toho jiného, tak se mi označí ten jiný a nejde tam ta první. Což je super. To mi přesně vadilo na tom Dark Colony. Že to tak nebylo. Takže já pokračuju dál. Co je tohle? Light post. Jo, já jsem vlastně zlej, já můžu tady ničit i nějaký cedule. Tohle ale taky cedule. A taky ji můžu zničit. Mhm. Tady je nepřítel. Pojď sem. U ní se přejede. Asi nechci, nebo jo. Sejmout. Tak nejdřív zabiju tady člověka. No tak zabiju dalšího, nemůžu do sebe nechat dozad střílet mezi tím, co střílím do nějakého kombajnu. Že bych měl jít po něm. Vo, jak to, že on má bazukáče? Viděl jsem tam měl nějaký ty házeče těch disků. To je podvod. To ne. Já jsem myslel, že a laserový věže tam má. Podvod. Já jsem myslel, že budu v bezpečí před bazukáčem a ono prdlájs. Tak všichni střílejí do tohohle. O nic. To všichni je. No konečně. Jak mi to chcípá. Musím si tady nadělat bazukáče. Tak co je? Chcípá to? Slyším špatný věci, unit lost, to se mi vůbec nelíbí. On ještě žije. Šemaria. Jsou nějaký tvrdý? No to je jako jich bazuk. Říkejte, že tohle má člověk přežít. Co se mě obejít? Za trestím zabiju tohle, teda to si ze mě nebudou dělat srandu.
ještě nevyrobil, to bude posila, která mi sem přijde. Tak, chci vidět, jak mu ubývá životnost. No normálně by sice stačila jedna bazuka a byl by vyřízený, ale řekněme, že je hodně opancéřovaný, no ale takhle. Mám nějaký slepý bazuky, nebo já nevím. Neujedeš. Stejně, máš smůlu. Na 1400 v tahu. Ha! No, kde se tady tyhle nesmrtelný. Kde jsou posily? Tak pojďte. Taková salva na jednoho člověka. Já nevím, já s tím snad na to, na ty lidi nemůžu, já si musím vyrobit normální. Ono to na ně neúčinkuje, nebo já nevím, když ležejí. On konečně je po něm. Já se tam bojím normálně s nima. To mi stojí 2 litry, že jo, no, to nemám. To bych si měl postavit, protože tam budu mít nějakou velkou jednotku, no. A tady jedu takhle za stará. Je blbý. Musím ušetřit, už nebudu nic vyrábět a postavím tohle, no zase to je hrozně peněz. Když to vyrobím, pak bude jedna jednotka stát 500. Jenže s těmahle bazukáčima, oni mají slepý bazuky na lidi, to vůbec nedám. Tak nevím. Jsem si myslel, že to s nima mám vyhraný. Tohle jsem ještě nevyzkoušel, to bych taky měl vyzkoušet. Což tam půjdu takhle s lidma. To bude podle mě rychlejší. Kam zdrhli? Jo, oni chtěli, abych šel tady k té laserové věci. Tak ty bazukáči snad zničí aspoň tuhle laserovou věc rychle, ne? No docela jo, ale stejně. Stejně to nějaký tvrdý. Tam něco bylo? Už to není. To taky zničím. Tak to bylo rychlý. Tohle bych mohl zničit takhle nějak na dálku, ne? Nechoď tam, ty blbče, tady někdo vyjede. Stůj! Dobrý. No, tak se mi to líbí. Hořící lidičky běhají, tak je to všechno v pořádku. Tak. Capture, no jasně, že to capturenu. Já nevidím ani 2 metry před sebe. Tohle je ale modrá ruka. Nějaký divný, ne? Jak to, že já bojuju sám proti sobě, akorát proti modrýmu? Nějaká zrada se mi tady zdá, že se děje. Ne, proti mě používají bazuky, což jsem já. Tady berete. Kam jdeš? Pojď zpátky a nech se zabít. Se plazí pryč, ale nepomůže mu to. Nemůžeš přece se uplazit pryč. O mě se nevykládej. No. Zrádci. Přicházejí zráci, zničte most. Cože? Jaký most? Kde? Ježišmarja, jaký most? Co mi to tady melete? Tady, někdo jde? Já. Znič most. Teď mám zabrat tu věc? Vysíláč. Tady se něco děje nahoře. Zničte most. Je zničený. Opravit.
Zničte most, opravte most. Co já mám dělat dřív, já nevím. Inženýra tam mám poslat. Počkej, počkej, počkej. Proč bych to měl opravovat, když jsem to měl teďka zničit? Nějak mě to zmátlo. Tam už chodil žlutej. To radši, ať chodí bazukáči. Tak inženýra vyrobím. A já chci zabrat nejdřív to, co mi říkali. Ježíš, už jdou zase po mně. No věž ho zabijí. Ho zabije, ne? Od toho tam je? No. Ale inženýr. Co je zase tohle? Nepřátelský voják. Pojďte sem dopředu, inženýr. Ty pojď sem. Nevím, co ty tady zkoušíš, ale jdu na tebe. Nějaký skafandrista, nebo co to je? Není to taky inženýr, jako ten můj? Nejde mi zabrat náhodou základnu. Už se nedozvíme. Tak, takže ty... Půjdeš sem, jak jsi měl namířeno původně, ty půjdeš... Vy půjdete sem nahoru a zaberete to. A nebo to už jako berou, že jsem to zabral, když jsem mu zničil základnu. Protože mi to dalo další úkol, že jo? Co je zase? No, mám to capturenout. Jak já to capturenu? TV station. Neměl bych do něj poslat. Měl? No. Ale já jsem měl opravit tenhle ten... Co mi to tam psalo? Proč mi to psalo, že mám zničit most, který je zničený, možná ho zničili. A teď, že ho mám zase opravit. Aha, asi takhle. A když vemu někoho jiného, tak tím to nejde, že jo? Samozřejmě, že ne. A když tenhle vleze tady do té budovy, tak už ho tam teď nedostanu, takže já musím vyrobit dalšího. Takže inženýr to tady zabere. A pak opravím most. Už je připravený, ale já chci vidět, co to udělá. Takže nesmím odjet pryč. On do toho skočí a obarví to. Na červeno. A jo. Už vysílá. Nepřátelé. Jste vynořili ze země. Jasně. Ježiš, těch je. Co to je? Sakra, tak na ně nejdu. Bojím. Chtějí mi vnutit prčic. Já nemám těžkou techniku. Co je tohle zase? Jsou nějaký moje posily nebo co? A jim jdu pomoct. A to tady vyřeším. Oni stejně tyhle vozidla jsou koukám, že nic nedělají. Jenom z toho vylezli. No a to jsem se zbytečně bál. Tak tady si vemu tohle. Budu s ním opravovat ten most. Takže zase sem. Tady mezi tím zuří bitva. A vy zničíte, a už jste to zničili, tak ještě si tady můžete zničit náboje, a tady taky, tohle. A ty bazuku šoupni do nábojů, tak pěkně. Tak. No, trošku mě to vyděsilo, ale nakonec dobrý, kde je tenhle ten prďola. Tak, že já musím tady horem. Takhle bych se tady přesunul a inženýr vleze tady do boudy a něco to opraví, asi z té boudy nebo co. A tím pádem přes ten most budou moci jezdit jednotky tady do té televizní stanice nebo co? Proč by tam jezdili?
Každopádně tady už nikdo není. Takže teďka už je to všechno jenom na něm. Tak. Já to teda zrychlím, protože... Nebudu půl hodiny koukat, jak on tady... Ježišmarja! Prčič, to bylo asi moc rychlý tohleto. By neuběhly 3 roky mezi tím. No, jsem to neviděl, no, třeba tam byla nějaká animace. A co teď? Okay. Nějaký briefing zase. Zajmout stanici, zničit zase Elite Guard. Ježiši Kriste, to zase bude někde v mojí základně, ne? Není to vidět tady. Co to je? A myslel, že je to voda, ale je to nepřátelská základna. To není dobrý. Nebude tady nahoře taky něco, když jsem tam stavil ten most. Tam pošlo jednoho člověka. Není tady někdo holej, tady bez bazuky, tak ty jdi sem. A vy ostatní půjdete hezky dolů. Možná tudy. A vy taky. Tak. No teda zkusím tu rychlost dát ještě o jedno vejš. Jenom o jedno. To už bude stejně moc. No, ještě to jde. Tak, když se tam určitě dostanu. Jsou tady nějaké jednotky, tady nikoho nevidím. Už jsou tady. Tak. Nějaký dezertér zdrhá. Místo, aby hrdě bojoval za svou věc. Doufám, že se tudy tam dostanu. Vypadá, že ho zkosit. Tuhej. Se tam objevil kráter potom. Hele, co to tady máme za náboje? To zničím. A zničí mi tohle. On si to opravuje? Jo, budeš si to opravovat. Tak uvidíme. Když se jim u tohohle člověka by tady otravoval, tak. Opravování ti nepomůže, to nestíneš. Další člověk. Proč ty bazukáči tam čekají jako? Unit lost? No to je kvůli vám? Tam čekáte? Tupci. Musím pozabíjet ty lidi. Otravujou, furt vyrábí nový, vyrobí a hned je mrtvý. To je dobrý. Sakra, ale mu vyrábí rychle. A takhle mu brzo dojdou prachy. Abych si vzal třeba jednoho bazukáče. Tak když si zrovna vemu jednoho, že s ním budu střílet do té budovy, tak přestanou líst. No, a vymalováno. Tohle bych taky zničil, taková smršť. Ty lidi z toho vyskákali, sakra. No, a už máš smůlu. Všichni budovy se potopily do země. No, tady už, polovina lidí vůbec neútočí. Tak, vyčištěno. Tak se mi to líbí. Zase kecací video. Nechci. Chci bojovný video. Nebo z vesmíru.
Je z toho nějaký vyjevený. Tak už vyjevený není. Už není vůbec. Jo, takhle, to bylo to, jako že ona vlezla do té televizní stanice. To jsme ještě o kus zpátky. Teď už bude vysílat ona, jo. Teď si můžu vybrat dvě. Hassan byl sledován do tohohle regionu. Postav základnu a odstraň usurpátora. A tady zajmutej komandér, který byl loajální Hassanovi. Osvoboď ho a jeho síly půjdou se mnou. No, to spíš radši tohleto. Tak. Se identifikuju tak, že vás všechny odprásknu. No a teď ty světla jezdí krásně plynulé, protože to mám na tu vyšší rychlost, než když to bylo pomalejší. Oni mi svítí do ksichtu s těma věžema, mám je zničit. Jde to, tak je zničím. Mám navázat něco v vzdálené části toho mostu. Nějaký spojení s někým nebo něco takového. Nejdřív si to tady trošku pozničím. Tak. A bych se ještě podíval tady do těch rohů, ale tam nic nebude jako vždy. Nemám ani základnu. Ježiš, jsem sem vpadnul. Zničte je. Co je tohleto? Zničte to. Oni nemůžou střílet přes to. Jaký prachy, co se to děje? Už to zničili. Nebo nezničili. Já jsem si nevšiml, asi jo. Zapte všechny. Tak. Sakra. Nepřátelská základna byla upozorněna. Půjdou po mně. A nějaký posily někam dorazili, ale to nevím, jestli moje nebo jejich. Bohužel asi jejich, tam byl nějaký inženýr. Ne, tady jsou posily. Jo, hele, já už mám základnu. Je, to mám stavět tady, já bych to radši zničil tady a postavil ji tady. To asi nestihnu, ale jo, stihnu. Tady si to zaberu a tady bude moje základna. Parchante, pomožte mu, ne, oni ho tady nechají vraždit. Co to mám za divný vozítka? Light Tor, zničit. Jste nechali ten bordel. Zapte všechny. Ty lidi jsou nějaký, ty nepřátelský lidi jsou nějaký hrozně tvrdý. Zapte. Tady rozložím základnu. Možná vejš, nebo tady. Nebo tady. Že tady jsou tady ještě cizí základna, sakra. Ale nevadí. Já si s ním poradím. Možná. Rozestav to tady. To nebyl asi chytrý nápad. To nemůže rozestavět. Protože tenhle blbec si stoupnul vedle. No konečně, tak teď. Dělej, já už jsem na pokraji smrti, pane bože. Ty tupče, stav.
A vy co tady blokujete, pojďte pryč. No konečně ho to napadlo. Trárnu, stavte, docházejí mi lidičky. Rafinérku. No dobře, no tak bude se půl hodiny stavit, to jsem možná měl postavit ruku. Proč tady mám dva tyhle inženýry? Nikam s nimi mám vlíst. Kam jde ten člověk? Chcípnul. Chtěl mi ničit základnu. No, jenže já tady nikde nevidím nic, kde bych mohl... Jo, tady, kytky. Nebo Tiberium, nebo co to je. Prostě nějaký obilí. Vy to tady ničte, já se tady zatím postavím rafinérku. Tak. Hele, radar. To je paráda. Horší je, že tady po mě jdou. Já potřebuju sakra tohle. A já bych potřeboval nějaký děla. Ready. Sem. A stavíme lidičky. On mi zabíjí. On mi zabil jednoho inženýra. Ty parchante. Co je se tohle? Oni jdou všude ze všech stran. Jak to, že jdou odsaď? Teď odsaď jsem přišel já. Zapte tohle auto. Jak to má životnosti? No, všechno ještě dobrý. Pojďte zničit tuhle věc. Tě trochu přibrzdím. A já potřebuju tohle. Ne, laser potřebuju. A potřebuji jich víc. Oni nejdou do zásoby tady navolit. Musím po jednom. Takže tady. Sakra, dochází mi energie. Proč jste to nezničili už? Ježiš, to jsou takový paka. Oni do toho celou dobu střílejí? Či by jim to šlo tak pomalu? Vypadalo, že tam nic nedělali totiž. Mě to tady nějak hoří. Nebo to je dobře. Co to je tohleto tady? Co to je? Attack cycle, jo, to je to vozítko. Tam smrdí, já myslel, že mi hořela budova už. Nějakou infantry, nějaký další laser. Další laser. Ježíš, já nemám tu energii, oprčec. Není dobrý. No teď mi něco tady zničili, všechno mi zničí. To nedopadne dobře. A to nechci tohle, já chci tady energii. Tady se z toho, zase z auta. A myslím, že se zase jiskří z budovy. No teď nemám místo, tak. No už mám energii, takže... že bych tam dal ten laser. Já nevím, jak moc mi pomůže. Kolik, že stojí 300, ne? No tak to mi pomůže. To by šlo. Šoupnu ho tamhle do rohu. Tak sem. Tak. On mi bude střílet do věže. To je další. Jestli tady vesele těží, tak co já postavím? Krucina, ale já musím postavit tu faktory. Ale já teďka radar mám, tak proč bych dělal mod radar? Jo? Not radar. Tak to nevím, proč bych ho stavěl, když ho mám. Já se tady snad neubráním, oni furt lezou. A oni mi jdou zabít. Sakra. Není dobrý. Unit lost. Co mám dělat, co mám dělat? Mám vyrobit tohle a pak lepší jednotky, anebo furt tyhle ty slabší. Nevím si rady.
A vyrobím tady tu továrnu a pak nebudu mít na ty jednotky totiž. Co tady mám dělat? Co tady mám dělat? Překroč most, což jsem udělal, a znič nepřátele. To jsem udělal. Vylož tam tvoji základnu a postav základnu. To jsem udělal, jsem myslel, že jsem to vymyslel, a jsem to měl jako úkol. Najdi a znič Hasánovu kryptu nějakou, nebo temple, nebo co to je. Takže já se tady musím nějak upevnit, no dobře, no. Jenže jak? Dobře, postavím tohle. Znič Hasánovu věc. Bude tady, on tady bude mít, no počkej, má zničený most. Lidičky jdou. A tudy někudy přijdou. To asi musím opravit. No já když to opravím, tak on na mě bude chodit rovnou odsaď. Jasně, už to chápu. Ale já to stejně udělám. Tak tohle už mám skoro hotový. Tak. Bugina tank. Kolik stojí? 800, na to ani nemám. Když to říkám, no, že takhle dopadne. Je postaveno, ale nemám na to. Investor. No, takže tank bych vyrobil, no. Už budu vykládat. Vylož to, než tam zajede, já jsem to tam zablokoval. Nevím, jestli je dobrý postavit jeden tank nebo 10 vojáků. Bych spíš řekl, že 10 vojáků, no, ale chci vidět, jak vypadá. Stavíme tank. Tik tank. Tyhle ty už ke mně můžou, ale nejdou. Tady bude nějaká trapná základna, která mě tady rozčiluje. No, tady, tady čeká na smrt, nevím proč. Nestřílí, nic nedělá, nechá se zabíjet, no. Tak kde je ten tank? Tady. Máme tank. Zabít člověka. Jestli to bude jako bazukáč, jenom rychlejší. Tak to bude o ničem, když ho to vůbec nezabije, jako vždy. Co to je za blbý jednotky, tohle. Tak snad je to dobrý proti budovám, ale... nebo proti autům. Protože tohle to, když to nedokáže zabít ani člověka. No, tak snad. No, takže odsaď na mě nejdou. Ale odsaď na mě furt chodí. Kolik mám? Málo. Tank už nechci. To radši tuhle tu buginu. Za 500, jo. Já nevím, jestli do toho mám jít vůbec. Já si radši udělám normální tady ty dva. Takhle. Protože tamhle ty opičárny, nevím, nevím, no. Tady už po mně někdo jde zase. Opravit. Sejmul ho, to už kvařilo. Možná, kdybych tady postavil 10 těch věží, tak by to bylo dobrý. A jedna neuškodí. Zabít. Vzít. Poslat. Postavit. Druhou. Ježíš, zase mi dochází energie, kolik mám. Sakra, tak musím. Já na to nemám, já mám korunu. To je ještě lepší. No, tak já se aspoň podívám, co je tady. Když tady odsaď furt choděj, jako kdyby jich bylo nekonečno. No, jestli se tomuhle mám jenom bránit a mezi tím sejmu toto nahoře. To bylo rychlý. Ty parchanti tady mají nějakou základnu. Zapte všechny. Unit lost, to neslyším rád.
Věž a zničit tyhle ty baráky. Tak a zničit okamžitě. Tenhle ten kosič taky zničím. Hned po tomhle. No možná až. No, počkat, tohle je hlavní základna. To by mělo zmizet všechno. Všechno je zmizelo, jenom něco. Zajímavý. Tohle je nějaký tank, to se mi moc nelíbí. A tady z toho on vyrábí. Hele, on to, oni to možná bourají sami. On to prodá, protože vidí, že už nemá šanci, jak to prodá, aby o to nepřišel. No tady do mě jde tank. No tohle už asi nepřežiju. Já bych chtěl zničit aspoň tu budovu. No bouchni. Tak. No, alespoň jsem to zničil. Odsaď už. Ale už tam chcípne. Odsaď už tam toho moc chodit nebude. Tady něco chcíplo. Ještě jsem tam postavil tu druhou věž. To byl asi dobrý nápad. Tady jsou tyhle zbytky. Co je tohle? Jo, to je to... Struktura. Já myslel, že to byl tank. Aha. No ale tady už nejsou. Takže odsaď nepolezou. Snad. Už je to nenapadne. A já mám 500, no to je dobrý. A teď to tady vyložím. Ale teď zase někdo cábruje. Odsaď je z dola, jo. No, ty jsou vyřízený. Snad. Tak já to tam vyložím. A budu potřebovat tu... A ten do toho sem vejde strašně málo kreditů. Tože je to hold, proč se to nestaví? Sakra, auto. Ale dobrý věže, ty to tam hezky vyřešili. Tak, energii už mám. Už mi funguje radar. Tyhle ty tady podle mě budou už stát až do konce hry a nebudou vědět, co mají dělat, protože tam nemůžou postavit nic. Takže teďka už to bude jenom tady nahoře, snad. Nevím teda, co tady chodí pod tím, co to má znamenat. Možná, že by oni chodili takhle zadem a pak přišli tady jinudy, nebo nevím proč, ale... No, každopádně já chci vyrobit dalšího harvestra, protože to nejde takhle pomalu. Jsem tady sotva přežil. Ještě jsem tady měl ty dvě věže. Kdybych je neměl, tak teda nevím. Jak to tady vypadá, počkej, když si dám power mode, jo, tím můžu jenom vypínat, tímhle můžu rušit budovy, opravovat waypointy. Tak, tento tady bude plnit. Rafinérie Tiberium. Takže opravdu těžím Tiberium. Takže to bude nějaký nerost. Tohle už je zničená trošku. Jsou dobrý. Asi tam postavím ještě jednu. Tak jo, já už můžu postavit tohle. Dobře, takže nejdřív vyrobím tohle a nevím, jestli mi na to zbydou 300, to mi asi nezbydou. Zkusím. Počkat. To není dobrý nápad. Že jestli mi to nevyjde na toho harvestra, tak budu muset čekat. To radši zruším tohleto ještě. Jestli to na něj nevyjde. Nevyjde. Vlastně, že ne. To zruším. Tak. Mám druhýho a teďka budu sekat oba. No a tady můžu začít stavět tady tu věž, kterou ještě šoupnu mezi tyhle dvě. Se ukázalo jako účinná obrana. Lepší než tady vyrábět desítky lidiček, který furt chcípají. A tanky, který vůbec lidi nezabíjejí. Co tě dělá, že nic nedělá? Sosat. Tady to chvíli vysosám možná. Mě trochu znervozňuje to, co tady chodí dole.
Ještě jste tak blbí a chodíte po jednom. No, tak to bylo rychlý. Tak teď to bude ještě rychlejší. O šanci. No tak tady už se nebojím, tady už jsem v klidu. Tohle to je taky v klidu. Těžíš. Teď budu těžit jako blank. Teď budu bohatý, takže si tady můžu vyrobit nějakou základnu. Nebo nějakou útočnou jednotku. Teď to zkouší pěšky. Tak se ukažte. Tak vás to rozplátkuje na kousky. Mrtvej. Mrtvej. A ještě si zaběhá. No jo. Sportem ku zdraví. To tady neplatí. Takže tohle je v pohodě. A já teďka musím, co já bych si vzal. Půjdu sem, potřebuji tady zničit tohle. Budovy hlavně. A takže udělám to klasicky. Potřebuji nějakou bazukáče. Tyhle se budou taky hodit. Já můžu celkem 5 jednotek tady vyrábět. Ať jsou to 4 bazukáči a jeden tenhle. Ale nemůžu prostě udělat třeba 5 a 5. A nevím, proč teda tady mám v nabídce tenhle ten radar, když ten radar mám. Jak to, že ho mám? To mi nějak nejde do hlavy. To ještě nevím, jak to funguje. Došly kredity, ale už je doplnili. Tak já se tady budu zgrupovat. A nevím, jestli ten mám vzít nějaký ten tank ještě do toho, já nej stejně nemám, nebo buginu. Možná bych se na to vykašlal do konce. Čeho tady mám víc? Tady těch ještě vyrobím 5. Unit ready. Unit ready. Pomalu bych mohl zkusit začít útočit, si myslím. Můžu to tady nechat nechráněný, snad jo. Pak je stejně ještě budu muset jet dodělat. Bych šel takhle na kraje a zničil bych jim tuhle výrobnu. Pak by se vidělo. Masakrováno. Masakrováno a ani mi nikdo neumřel. Dvě auta mrtví. Oni střílejí dolů, to nechci. A teď budu muset zabít tady toho. Protože oni ze zdola střílejí po mně taky. Tenhle je ale slabý proti mně. Proti pěchotě. Už je tuhej. Ty tříkolky nebo co to je, ty taky musím sundat. Mám jenom nějaký bomby, ale to mi nevadí. No, ty lidi jsou docela výdržní teda. Na rozdíl od těch aut a od všeho ostatního. Zabít. Nezdrhej a umři. To je tvoje poslání, tak? Já můžu pokračovat. Továrna, teda elektrárna. Zas někdo vyrušuje. To je hrozný. A sakra. A sakra, další. A ty půjdou rychle dolů. Tvoj. To zničím, teď ještě dodělat lidičky. No a teď snad v klidu můžu zničit tu jejich elektrárnu. Furt někdo otravuje. Můžu tady dělat ani svoji práci. Tak jedna je zničená, druhá padne teď. Už jsem trošku oslabený teda, už to pociťuju. Takže já si tam šoupnu takhle útok. No, tady nemám vyrobený další. Co je tohle?
Zapte ho, zničte to a hned to auto chce zničit. To je nějaký speciální člověk. To vypadá jako civilista, tak zničte nejdřív tohle to. On se přijel autem, vystoupil nebo co a začíná tady běhat jak pako. To je nějaká jeho strategie. Tak mu to auto zničím. Jo, on z toho nevystoupil asi. Nevím, kde se tam vzalo. To auto to přežije? To teda ne? Zničit. Tak. Chtělo zdrhnout. Tohle asi nepřekročím, že ne? Je, kde se tady zase vzal? Zkusím. Musím vzít nějakou posilu taky sebou. Aha, špatně, zpátky. Jo, tohle tady mají. Rafinérka. No tak to ne. Tyjo, kolik těch elektráren tady měli? Tady tři, tady další tři byly a ještě tam dole byly další. Posila dorazila. Tak, půjdeme hlavníma vratama, nebudeme tady střílet přes nějaký věci, i když teď bychom mohli. A tady vidím těženíčko. Tak, když zničím elektrárny, tak ho ochromím, pokud to měl jen tak tak. Ale on může ty budovy samozřejmě vypnout nebo je prodat a tím si zase zprovoznit energii pro ty, který potřebuje. Předpokládám teda, když to můžu udělat já. To je pěkná salva. Vyrobíme další. Abychom měli další posily. Příště musím vyrobit normální. Aby se mi ty bazukáči tady nepřemnožili, to by pak nebylo dobrý proti obyčejným. Co je tohle? Ale hlavní budova. Inženýr zdrhá. Někam jde, tak toho radši zabiju. Asi mi neuteče. Měl by se plazit pryč, to je lepší. Ten parchant mi chce zdrhnout. Nechce mi tady zabrat moji základnu třeba. Tak si utíkej. Nebo skočí z mostu radši. On zase zdrhá. Tam to jde. Sakra. No, už ho tady kosím. To byl jen panický útěk. No to je dost, že zařval. Tak, já si tady vyrobím ještě tyhle. A s tímhle můžu jít se porozhlínout ještě sem. Tohle můžu ničit, jo? Aha, to jsou jenom ty barikády. Se podívám nahoru. Tam něco? Neřekl bych, že to někam vede. Taky, že ne. Půjdu sem. Tady je něco modrýho. Sejmeme to. Takže to tam musím nejdřív dojít. Tady mají docela velkou základnu, teda po celý mapě skoro. Jsem tady chudák samotnej. Možná, kdybych si postavil ten radar, kolik stojí, tisíce zbláznili. Takže bych viděl dál kolem sebe, ale to mi asi nedává smysl moc.
protože to je budova, tu budovu nenosím kolem sebe, že jo. Zapté všechny. Tenhle je hodnej, nic nedělám. Tak já mu zničím budovu nejdřív. Co to je za pyramidu? Tam se musíme hned podívat. Zničit. Jo, to jsou věže, aha. To jsou ty zlý lasery, co mám já. Zničit. Hoří mi lidičky. Tak, a teď zničím tuhle pyramidu. Jsem na to zvědavý. Bude hezký výbuch. No jo, už je rozlámaná. Hurá. Masakra. Co se to tam děje? Sestřelili ho. Dobrý. No, tak předtím vlála vlajka, teď se tady točí tenhle emblém. Já bych radši nějaký výbušný video s pyramidou. 42, sakra, já s tou efektivitou nějak klesám. Mír. Bratrstvo. Jednota, mír. Tomhle říkají mír, jo. Se tam všichni povraždili. Řve mír a máchá tam nějakým nožíkem. A jde někoho kuchnout. To nevypadá moc míru milovně teda. A to je vždycky tak, že jo. V zájmu míru musíme všechny vyvraždit. Oni ho opravdu kuchli, to jsem teda nečekal, že tam bude. Drsný. Se z toho nic neslyším. Chceme zničit GDI. No, fanatici. A já za ně hraju. Mě zajímalo, jestli když to dohraju, takže zabiju toho druhého, toho hlavního nepřátelského šéfa. A tady tu ženskou. Když budu hrát za druhou stranu. Mi připomíná Cypherta z Matrixu. Tak co je teďka? Teďka zase budou dvě nebo víc misí. Ještě tam zbyde určitě ta od minula. Ale v nějakých hrách to je tak, že nezbyde, že ji prostě už na výběr nemám a musím to hrát znovu od začátku, abych si mohl vybrat tu misi z těch dvou, kterou jsem si minule nevybral. Tak schválně, jak to bude tady. Sarajevo. Jo. Tak tady je to tak. Počkat. To je vůbec stejný? A teď já tady mám dvě volby. No tak to nevím teda.
A každopádně tu volbu z minula, tu druhou tady nemám. Takže si vyberu toto. Tady hned jsem v boji. A vy jste zlí, vy umřete. Vy jste vlastně hodný, ale já jsem zlej, ale umřete. Návrat do základny. No dobrý, takže já bych si to mohl uložit konečně. Blackout. Tak dobře. Asi došla energie. Je tady nějaká tma teda. Je to vidět, že to nějak stmavlo. No to by pro tuhle hru mohlo stačit. Jo, 2,5 hodiny. Sakra, jsem se do toho nějak zažral. Takže vyzkoušel jsem obě strany. No, můžu chodit i takhle, že držím pravý tlačítko a jezdím přes tu mapu tak, že čím dál ten kurzor dám, tím to jede rychlejš, to je dobrý. Akorát, že když tady odjedu do tmy, tak už se taky bez radaru nemusím najít jen tak. No takže co bych na to řekl? Řekl bych na to to, že je to parádní hra. Super strategie teda. Perfektní filmečky. Teď jsem zjistil, že i dost brutální teda. To jsem nečekal, že tam bude vyobrazený jako podřízné. Takže můžu hrát za dvě strany, za hodný a za zlý. Taky paráda. Jediný, co jsem teda nepochopil v té hře, je proč. Za prvý, jak se pracuje s tím radarem. Já můžu tady zatím něco postavit. Protože já žádný radar postavený nemám a přesto ho mám. A někdy ho zase nemám. A ani ho postavit nemůžu. Takže nevím. Co to má znamenat? A potom je škoda, že tady nemám třeba vysvětlení, co ty budovy dělají. Já tady mám jenom, když na ně najedu, tak tady mám cenu. Ono možná, jak se k tomu dá dostat. To. Nějakou klávesou možná, nevím. Ale když tady mám novou jednotku třeba toho inženýra, tak mi to tam nenapíše, k čemu vlastně je. Nebo jaký má útok, ta jednotka, jakou má obranu a tak, jestli to se to vůbec vyplatí. Potom mi přijde divný, že jsou ty lidi strašně tvrdý oproti těm raketákům. Člověk si vyrobí tank, čeká, že to bude krájet lidi jak po másle a ono prdlajs. Ty lidi ho ještě zabijou. No tak teďka si postavím radar. No teďka to chápu, teďka radar nemám. Takže ho postavím a budu ho mít, no, ale v té minulé misi jsem ho neměl postavený, nepostavil jsem ho vůbec. A přesto jsem radar měl, nebo mapu tady tu, jestli to vůbec dělá on tohle. Třeba to dělá něco jiného, že to odkryje celou mapu, no. To co zjistíme teď ještě. No, silu jsem nevyužil, protože tady to se nestihlo ani naplnit, všechno jsem utratil, takže to je v pohodě. Postavíme. A tohle? Ono prd se stalo. Já to nemám. On je to k něčemu jinému. No, takže nevím, k čemu to je. Já myslel, že mi to zapne tady tu mapu. Když mám radar. Myslím, že to tak... Co to? Do mě uhodil blesk. Tady se ještě s tou čoudí, nebo to bylo do země. Zajímavý. Ježišmarja, moje auto. Mě to přismahlo. Už se postavilo na dvě kola z toho. To je prostě vymakaný tohleto. Čumím na to jako blázen. Tenhle blesk, je to zaznamenaný. Jak mi to obrátilo to auto, zvedlo na dvě kola jenom. To je prostě paráda. Jde to hrát v pohodě, ovládání taky úplně v pohodě. Tu rychlost bych teda asi je potřeba naladit podle rychlosti počítače, protože když jsem dal úplně to nejrychlejší, tak to bylo úplně nesmyslně rychlý. No ale jde to naladit tak, aby to bylo pěkně hratelný. No. Z začátku jsem to měl zbytečně pomalu, ale taky jsem ještě nevěděl co a jak a taky když člověk hraje na jedné straně obrazovky a měl by to ještě rychlejš, tak na druhé straně by ho rychle vykuchali. Tak hlavně proto jsem to měl puštěný pomalejš.
No, a grafika parádní, animace. Tady to je třeba cukatější, ta animace. To by mohlo být plynulý, ale zase v takovéhle hře to asi ničemu nevadí. No. Ty výbuchy jsou taky dobrý, jak z toho lítají ty trosky, lidi tam hořejí. Vlastně super, že jo? Když někde hořejí lidi, jak je to super. A filmečky? Někdy mě nudili, pokud tam jenom kecají v té televizi, že jo? Tak to je nuda. Ale jinak hlavně, že tam jsou, protože jsou super. Jo, líbí se mi taky, že je to jednoduchý ovládání. Tady mám pár ikonek, nemám jich tady miliardů, abych zjišťoval, co, kde, jak a proč. A úplně to stačí, ani jsem je pořádně nepoužíval. Jsem nezjistil, jak se vypínají ty waypointy. Ani jsem je nepoužíval vlastně. Si můžu poslat jednotku a ona potom sleduje. Nebo ona přijde vlastně asi k té nejbližší. No. No. A pak jde podle toho počtu tam, kam má. S tím se dá si hodně taktizovat, abych nemusel pořád nějakou jednotku někde sledovat, jako jsem to dělal celou dobu, že jo, že někam pošlu, musím na ní koukat, jestli tam dojde a tak dál. Takže když bych chtěl, aby někam opravdu zatočili a šli nějakou cestou, nevpadli někam, kde to není prozkoumaný nebo kde je nepřítel, tak tímhle by se to dalo udělat, tímhle to naplánovat, pak je poslat, oni budou sledovat ty body. To je taky paráda, jenom nevím, jak se to maže. To jsem nezjistil. Ale vlastně jsem to ani nepoužíval. Potom tady mám vypínání energie. Já jsem původně myslel, že mi to ukáže, kam ta energie dosahuje, ale to mi neukazuje. To poznám podle toho, když chci něco postavit, takže dál už to nejde, kam je ten dosah. Ale tímhle můžu nějakou budou odpojit od energie, aspoň mám ten dojem. No, teď mi to nějak nejde. Jo, tohle jsem vypnul, to zapnu. Jo. Tady ty základní asi vypnout nejdou. Elektrárnu vypíná, to je nesmysl. Tady ten základ to taky asi nejde. Protože to ani nic nežere, mám dojem. Protože to můžu mít i bez elektrárny. A tohle to, nebo možná ono to asi žere. No, ale funguje to i bez elektrárny. No. Tohle tady bych vypnul, tak co by dělal ten Harvester, to nevím. Zase blesk. Takže tohle můžu vypnout nebo zapnout, tím si tu energii můžu přesunout na jinou budovu, kterou víc potřebuju. Tak to je taky fajn. Asi nějaký nepřítel. No a tímhle můžu opravovat poškozený budovy. Což mě stojí kredity. Podobně jako v Duně. V Duně 2. Nebo asi 2 plus. No. No to, že se hraje za dvě strany, to je taky super. Jedna je hodná, aspoň mi to tak přišlo, druhá ne. Nepochopil jsem teda, když hraju tady za tu druhou stranu, tak já jsem myslel, že ta hodná strana, nebo možná to byla ještě nějaká třetí, se do toho míchá, nevím. Každopádně ta druhá strana, že nebude mít ty bazukáče, který jsem já neměl, jako hodnej, který mi ničili ty jednotky docela dost. Ale oni je klidně měli, tak to mi nějak nejde. A navíc, že oni mají ty samé budovy, tady tu ruku, akorát, že ji nemají červenou, ale mají modrou, tak to mi nějak nejde dohromady. Abych musel ještě zjistit, co to jako má znamenat. Ale tak jako můžu to zjistit, ale nic na tom stejně nezměním. No. Takže to je paráda. Tady jsem se mohl dostat ještě posunout zřejmě nabídku dál dolů, jsou tady ty šipky, ale to bych se musel dostat dál do hry a postavit víc věcí. Zkusím postavit silo, to jsem ještě nikdy nepostavil. Nic mi to neodemklo, tak nic. Tohle bych mohl ještě opravit, nemohl. To nejde opravovat. No ty věže byly taky dobrý, ty laserový, jak to tam kosili, stačily tři a už neměl nikdo šanci, no vlastně stačily dvě. Už to bylo dobrý. Ale když jsem tam postavil tři, tak už to bylo úplně jistý. Ale taky záleží na tom, kolik by mi tam posílali nepřátelé jednotek. Oni byli docela bojácní, takže to bylo v pohodě. No, takže tady, když si to takhle prohlídnu, tady nic. No. A ještě je tam ta jiná hra, když se na to podívám, nebo ten jiný datadisk. Já nevím, jestli se k tomu teďka dostanu.
asi nedostanu. Musím spustit znova. Jenom bych to spustil a podíval se, co tam bude. Exit. To musím spustit znova. To můžu přeskočit a dát tam tohleto, ten Firestorm. Tak tady bude všechno úplně stejný, akorát, co je tohle? Ježišmarja, to chci na internet. Tak nic, tak tady nová. Jak to, že můžu dát load? A tam mám tu svoji? Co to má znamenat? Jak to, že si v tomhle tom? To bude jako stejný, jenom nějak vylepšený, ten Firestorm. Akt 1, akt 2. To vypadá jako to samý. Takže to bude jako stejná hra, jenom nějak vylepšená. Firestorm, to nevím. Když to dám, tak to bude úplně to samý. To je něco jiného, jiný intro. Ale se to nějak seklo. Ne, dobrý. Ne, tak to bude něco jiného. Jsem si říkal, že by to bylo divný. Nějaká nová ženská. No, tak za mě perfektní hra. Takhle by ty hry měly vypadat. Že oni všichni do 3D. Pak to vypadalo 100x hnusnější. Hlavně, aby to bylo jiný, že jo? No, že to je hnusnější a nedá se to hrát, to už nikoho nezajímalo. Ani nevím, z jakého je to roku, jsem si nějak nevšiml, jestli to tam bylo napsáno. A dneska by to mohlo vypadat ještě 1000x líp, a on to nikdo nedělá. No. Tak já nevím proč. Na největší překvapení. Což teda vlastně nechápu, když je to 2D. Největší překvapení je ten blesk, co se stal tady na konci, jak to nadzvedlo to auto. Mi skoro připadá, že by muselo být 3D. Nebo by měli prostě na všechny strany, kam se to auto otočí, animaci toho, že se nadzvedne na dvě kola. Co mi nějak nezdá. To má být, no, konečně. Už to vyladili, ten obraz. A mně se tyhle filmečky líbějí, když jsou takhle zajímavý. S reálnýma hercema, než koukat na nějaký umělý ksichty, který se tam snaží o reální herce. Já neříkám, že je to vždycky špatně, ale když je to jenom to a nikde nic jiného, tak už nevím. Jsou nějaký bouři a teď mě sejmou a ztroskotám. Trefí mě ten blesk. Určitě. No jo, já to říkal. No, to je parádní efekt. Asi ta ohnivá bouře, ten Firestorm. Kde jsem letěl teďka? Nějaká bouře to byla. Vyměnili šéfa. No tak už to nejefektnější tam asi bylo. Tak už bys mohl dokecat a já bych mohl ještě vyzkoušet to intro za tu druhou stranu, když bude nějaký jiný. Tak tohle už je klasika.
Kde bude, co bude? Takže mě to zase hodilo do hry. A je všechno dožlutá, když je to ten Firestorm asi. Najít Kodiaka mám. Tak je super, že když všechny takhle označím a někam je pošlu, tak mi to ukáže, kam každá ta jednotka dojde. S tím dá krásně počítat. Jestli jdou tam, kam chci. Tak jo, takže tohle taky paráda. A já dám abort. Novou kampaň a ještě se podíváme na intro za tu druhou stranu. Jestli bude nějaký dobrý. Hele, starý známý. Aspoň jeden, ten v prostředku. Tak zatím nuda, zatím kecací video. Tam to bylo pěkný, jak to hezky vybuchovalo a havarovalo. Něco takového by tady taky mohli mít, no. Vybuchuje, dobrý. A havaruje, paráda, no, takhle, hezký, no. Jako to taková menší kvalita, tam to bylo furt efektnější, ale taky dobrý, no. Hlavně to bylo takový městský, ne, sci-fi. Tohleto. Třeba to ještě napravej za chvíli. Kecací videa mě nezajímají. To zase ne. No, už konečně se vypínají, tak se vypněte. A dejte tam zase nějaký výbuch. On tam zase zapnul. Dobře, tak já si dám trochu nahlas, abych něco slyšel. Pod nic neslyším. Co to je za fantomase? Se vypne. No tak to bylo trapný teda, za tamty to bylo mnohem lepší. Se vyvrtali ze země zase. Tamhle Tiberium. Předpokládám, že to je. A může se těžit. Takže paráda, za mě perfektní hra, super hratelnost. Nevím, co lepšího k tomu říct. Prostě paráda. Jo, vím, co k tomu říct ještě. Je blbý, že jsem to musel hrát ve okně, v malém okně. Protože když jsem to hrál na celou obrazovku, tak za prvý, když to dám na Full HD třeba, tak je ten obraz strašně malinký. Nebo ono možná... No, možná... Že pro mě by to byl ten obraz stejně velký. Akorát bych tam viděl větší plochu. Ale když to potom zmenším do toho videa, do tady té velikosti, kdybych zmenšil Full HD obraz, tak tady v tom videu by to bylo hrozně mrňavý. Já jsem chtěl, aby to bylo takhle s nějakou původní velikostí. No a kvůli tomu to musím hrát v tom okně, protože já to mám vlastně v malém okně a to malé okno se roztáhne ve videu na celou obrazovku, takže je vlastně velký. Ale když si to přepnu na celou obrazovku, tak to má za prvý ten efekt, že na tom videu by to bylo hrozně mrňavý. Já bych to teda viděl v pohodě. Ale druhý ještě horší efekt to má, že se to roztáhne do šířky na 16:9, protože to je ve 4:3 poměr stran.
Takže všechno by bylo tlustý, šišatý a hrozný. A i ty videa jsou natažený. To je prostě příšernost. Naštěstí to nepustí teda ve okně. A i když bych si to v okno dal větší, tak aspoň by se to v tom dalo líp hrát. Nebo líp hrát. Viděl bych větší část, takže líp hrát, no. Díky tomu. A hlavně by to nebylo šišatý, protože ta šišatost to je strašná věc. Takže to byl Tiberian Sun. Za mě perfektní hra. Takže příště zase u další nějaký jiný hry, možná i na přání, ale tohle byla poslední hra na přání zadarmo. Pokud byste někdo chtěli, abych zahrál nějakou jinou hru zase, jako se občas stává, tak tentokrát už musíte být členem na mém Patreonu. Odkaz, jak se tam dostat, pokud by náhodou někdo to chtěl, tak zjistíte u mých jiných videí. Případně okolo mý webky, ale tato je speciální z grafiky ze hry, takže tady ten nápis nebo název té webové stránky, kde se to dá zjistit, ten Patreon, nemám, ale na ostatních, tady nahoře vždycky, mám napsáno adresu a tam se dá doklikat na ten Patreon potom. Tak to je všechno. Uvidíme se u další hry.